Takže, zdarec všichni, všechny vás tady zdravím, vydržte mi chvilinku, poněvadž hned jak jsem už chtěl začít streamovat, tak mi to crashlo, ale už ARK zastartuju. Tak, najdeme server, jinak tady na Discordu u nás, tak se tady debatovalo, že přišel nějaký update, že by to snad měli opravit nebo tohle. Tak jediný, co Nitrado vlastně poslalo za zprávu, tak je to o tom, že můžeme si přidat valentové barvičky, nebo velikonoční barvičky, to je jediný, co vlastně k tomu nám přidali. Takže to je asi zatím jediný. Takže musíme stejně hrát tím stylem, že máme tady novou postavu, já jsem se tam už zapnul, udal jsem si ohniště, nasadil jsem si na sebe hadry vlastně z Fiberu a chtěl jsem už zapnout stream, aby jsem tam aspoň chvilinku přežil, než se mi nastartuje stream a pak mi to celý spadlo, takže uvidíme, jestli budu naživu, udal jsem si značku na mapě. Tak, slyším oheň, doufám, že se to načte všechno. Tak super, jsme zpátky, to je paráda. Byl jsem tady, teďko ne noc, takže jsem tady mrznul, no už bude skoro ráno, takže by to mělo být. Tak jak můžete vidět u sebe, tak jediný, co jsem si tak rychle udělal, tadyhle jsem sbíral, tak máme nějaký silk, ten se bude 100% hodit, mám tady spousty fibrů, to jich potřebovat nebudu, mám narkotika. Co se týče otevření nějakých engramů, tak jsem si tady vlastně otevřel vlastně pouštní stavby, přímo co jsou ze Skorčetu, kde potřebujete už nějaký ten klej a z toho bychom si mohli něco postavit. Potom bychom určitě potřebovali si ještě vycraftit pouštní hadry, jenomže ty pouštní hadry jsou docela daleko. Vidíte, že já jsem 17 level a pouštní hadry máme až někde tady dole. Mám za to, že to jsou tyhle sty, takže to si ještě budeme muset počkat, to je až 28. level. Nicméně, budeme se muset expit, udláme se tím nějaký narkotika a něco bychom si ochočili. Když se podíváme na mapu, tak vlastně je to hned kousek od spavnu, spavn je někde tamhle nahoře. Už jsem tam viděl toho našeho nového dina, toho pouštního ještěra, pak bychom se na ně mohli dojít podívat. Ale v první řadě, co já chci udělat, tak si tady musíme udělat foundation a aspoň postel. To bude takový moje útočiště tady. Jinak na Discordu tady lidi psali, že to je docela hardcore, že tady umírají na horko v noci na zimu. Ale Skorčet je prostě tímhle typický, takže je to jasný. Ale zase hned jste tam dostali rady od zkušených, prostě udělat si stan. Stan je úplně luxusní vlastně, že my se uděláme, ukážeme si to. A s tím můžete cestovat, ten můžete použít jako bejsku vždycky přes noc, dá se rozložit kdekoliv a můžete do něj dát postel, můžete ho jenom vlastně, on se ničí postupem času, takže ho můžete opravovat, chce to jenom trochu materiálu a stan je úplně luxusní. Takže to bychom si dneska tady někde udělali nějakou takovou menší základničku, já jsem si vybral tenhle ten plácek, protože pokud na nás tady nic nespadne, tak by to mohlo být dobrý. Našel jsem tady jednu tu džerbulu, tak jsem ji tady zabil a měl jsem z toho aspoň nějakou kůži, takže já jsem už připravený na to si udělat i postel. Tady nám bude stačit trošku dřeva a bude to. Když jsem ji zabil, měl jsem z toho i maso a říkal jsem si fajn, už si upečuji nějaký maso, ale můžete se podívat, co nám to dělá. Vložím maso do ohniště a my si to maso prostě neupečem. To maso tady bude třeba do updateu, ale to maso se neupeče, nebo spíš rychleji se zkazí, než aby se nám upeklo. Takže tímhle stylem to máme teď zase takhle v provozu, nedá se svítit. Prostě budeme si muset počkat ne na updatey, na nějaký barvičky, ale na to, aby to bylo hratelný. Jo? Takže zatím budeme jíst syrový maso, budeme jíst bobule a budeme si muset takhle poradit. Tak, první věc, kterou bychom mohli ještě udělat, já než tady začnu stavit vlastně z toho pouštního materiálu, tak bychom si udělali aspoň klasický tenhle ten foundation na to, aby jsme mohli, co nám bude chybět, zase dřevo, aby jsme mohli aspoň si udělat hmoždíř, nějaký narkotika, aby jsme si mohli položit tu naši postel
a potom už se budeme moc pomalinku rozjet. Takže uděláme tady jeden foundation, uděláme si postýlku, udělal jsem luk, aspoň dvě boly, byl tady raptor, tak říkám, zkusili bychom ho hned ochočit, ale raptora mi mezi tím zabili, ale něco si určitě dneska ochočíme. Já tady udělám jenom prostě nějaký základ, ať se máme kde zbudit a půjdeme na to. Tyhle typický wildcard, jo, je to tak, já, hele, mě už to nepřekvapuje, jo, podívejte se, oni tam řeší nějaký barvičky, řeší tam nějaký pitomosti, ale prostě základ hry, aby jsme si tady, toto si dláš srandu. No, tak tě ani nestačím zabít, kámo. A toho malýho ani netrfím, no to je parchant. Nevím, co mi vzal, to je jedno, doufám, že mi nevzal postel, to by mě asi, ne. Tak to naštěstí nám nevzal. Ale to si tady postavíme hned jako první věc, ať prostě máme kde se spavnout. Tak, hodíme do sebe nějaký teda ty bobulky a určitě bychom si potřebovali udělat možíř, máme u sebe nějaký věci na to, ale ještě bychom si mohli, jestli mám pár bodíků, tak si tady udělat bednu. Nechce se mi ten fiber hned vyhazovat, takže radši si tady udělám první bedínku, dám si do toho nějaký ten fiber, něco, co by mě mohlo teď zatěžovat, což nepotřebuju, ale zase bude se to potom hodit, takže. Tak, dáme si sem i ten silk, o ten bych nechtěl přijít, kdyby nás zase někdo ukradl, schováme si sem samozřejmě kůži, můžeme si sem dát i tohle, to je těžký a nepotřebujeme to nosit. A my si půjdeme teda pozbírat nějaký ty věci na ten hmoždíř, takže budeme potřebovat kameny. Uvidíme, kde se nám zadaří, že bychom mohli něco nakopat. Tady to místo, tím, že jsem tam utíkal před tím ještěrem, tak docela pohodička. Hlavně tady mám přístup, ale červený drop, ale ten, na ten my nemáme. Hlavně tady mám přístup i k vodě. Je to tady malinko krkolomný, ale k vodě se dostanu. A když třeba jako teďkon, že tam spadnu, tak vím, že se dostanu zpátky. Takže to je takový základ. Ale co by jsem si chtěl dneska ochočit, a to je to asi pro vás, pro nováčky, který jste skorčit nehráli a třeba máte problémy s vodou a to, tak určitě doporučuju si tady ochočit. Tady si to projdem. Tak doporučuju si ochočit tady dle toho Morella Topse, protože ten se dá naplnit vodou a máte ho vlastně jako zásobárnu vody, což si myslím, že je dobrý. Je to i dobrý bobulář a nezdá se to, ale je schopný vás i ochránit, pokud budete mít větší levlí, tak vám pomůže. No nic, my jdeme nežím na to kamení, já teda ještě tady kouknu, zdravila mě kočka, Barley, Martin, Tom. Takže vás tady zdravím, Lukáše, a půjdeme na to. Zdravím tak dnes včas. Jo, čau Ivo. Čau tě, tak se nepodaří transfer. Ale zatím ne, jo. Oni místo, aby třeba co nejrychleji vydali tuhle zásadní věc, tak oni fakt jediný co, tak z nich vypadlo, že si tady můžeme přidat, že tady můžu přidat velikonoční barvidinu. Jako neříkám, že to nepřidám. Ale prostě, aby řešili základ, co je tady, aby jsme se mohli portovat, aby jsme měli tu možnost s našima postavama, tak na to si budeme muset počkat, prostě nevím. Ale tak ty, co už mají něco nahráno, tak prostě ví, že to takhle vždycky je a bude. Musela by to být úplně jiná společnost, která by to třeba odkoupila a která by opravdu u té hry přemýšlela a dávala to dokupy. Ale prostě s wildcardem tohle fungovat nikdy nebude. Tak potřebuju, já jsem na poušti, já jsem na skorčetu a já mám problém tady najít, kde bych si mohl nakutat nějaký kamen, jo. To je dobrý. Ale máme levlík, dáme už něco do váhy, ať už můžeme něco sbírat. Tak, kolkám by se mi určitě líbil, tadyhle můra taky. Ale na to si budeme muset počkat. Jak říkám, budeme muset nejdřív udělat nějaký. Budu to moc vykopat tady. Yes.
budeme muset udělat nějak nejdřív moždíř, nějaký narkotika, budeme muset ještě něco slabého pozabít, aby jsme měli syrový maso potom schnilý. Dneska to bude opravdu jenom o tom základu. Tak, já se podívám. A já jsem si tam zase odhodil tu kůži. A nevadí, hele, tak kamen už máme, takže jdeme zpátky. 100% pojmu na ten moždíř. Možná tady nějakou tu desítku skolíme, ať máme dost kůže a další maso na výrobu těch narkotik. Co mám ještě u sebe, že bych mohl zblaznout, tady nejsem tak těžký. Ale můžeme i ty kaktusy dobrý teďko na tu vodu, na nějaký zažené, to je nějaký hlad. Jinak oni docela vážej. Tak, doufám, že se dneska rozjedem, že bychom mohli tady sfouknout nějakýho tohle z toho bíložravce na ten základ, aby jsme si nazbírali nějaký bobule a nějakou ochranu a mohli jsme se jít podívat dál tady odsaď, tak si myslím, že tady byla jedna devadesátka, jedna desítka. Desítku by jsem chtěl zabít, z toho by mohlo být dost kůže a dost masa. A devadesátku, to byla mamina i s babinou. Takže tam by se to dalo i zkombinovat, kdyby ta babina třeba byl kluk, maminu zabít, teda maminu uspat, tak bychom potom toho kluka mohli nechat dovyrůst a měli bychom hned párek. Čo jak vždycky říkám, nejlepší je prostě mít, tady jsou. Nevím, kde je ta babina, ona tady někde bude. Tak uvidíme, nejdřív se postarám o sebe a bez narkotik prostě si nic neuspíme. Tak super, že jsem si už udělal tu značku. Hlavně každý, kdo třeba tu mapu tolik nebudete znát, budete někde v takovémhle prostředí jako já, budete někam na výpravu, tak ta značka je úplně upí. Ne jako na starém Evolvedu. To byla katastrofa trefit, pokud člověk neměl GPSku, tak trefit to místo. A neznal tu mapu. Zdendo, čau, taky tě zdravím. No je to hrozný, jako já se furt k tomu musím vracet, ale že si tady nemůžu ani upít maso, tak to je fakt něco. Tohle to je skvělý. Vždycky si říkám, tady už mě nic nepřekvapí, ale oni to dokážou vždycky. Jsou to prostě borcí. Tak a za to, že jsem to rušil kvéčkem, tak už ne. Tak si musím vzpomenout, čím jsem to rušil, protože já jsem si to přebindoval. Tak jo. Počkej, já to tam budu mít asi napsaný. Tak to nevidím. Ty prděl, čím já jsem to... No, dlouho jsem Ark nehrál. Je to znát. Ty bindy udělaný. Ale nic, nechám to tam, kde to je zatím. S tím se teď nebudu nějak zdržovat, doufám, že se do toho dostanu akorát. OK, takže můžeme udělat první tadyhle naše narkotika. Asi to otevřu. Tak a tadyhle ten klej vlastně máme přímo z kaktusu a z písku, takže to se můžeme klidně hodit. Písek 100% není problém a kaktus taky ne. Tady s tou mapou už nám začnou ty super polívky, jak jsme to vždycky ukazovali, jak jsme to používali. Oh, nice. Tak tohle bylo pěkný. Nice. Tak, teď nám asi začne buřina. Asi jo, a já nebudu mít ty brďo, ale to je luxus. O, tak to je pecka. Tak, a teďko, aby jsme tady neumřeli a něco se nám nestalo, tak by bylo dobrý, aby jsem dozbíral ještě nějaký ten klej. Já jsem tady na ní narazil úplně náhodně.
Takže jdeme sbírat, doufám, že se mi ještě poštěstí pozbírat tři a mohli bychom si ukázat. Tak, mělo by to být z takových barevných kytek vysokých, mám za to, že z tohohle. A můžeme si vlastně hned ukázat, jak funguje ten stan a ta ochrana tady před tou bouří. Vím, že tady se s tím budete docela prát, kdo to neznáte, samozřejmě potom, když budete používat třeba lítáky, tak vám dojde stamina, oni po tu celou dobu, co bude bouřka, ale už máme tři, tak nebudete schopný vlastně vzlítnout, do kape se vám bude plnit písek, jo, což máte tadyhle v inventáři. Tak asi ještě ne, ale dřív to takhle bylo, nevadí. Ale jdem si postavit ten stan. Tak, co nám bude chybět? Kůže a pár kusků dřeva. Tak, a my máme už problém teďkon s kůží. Takže my si ještě skočíme na nějakou kůži. Ale tady si zatím můžeme rád vyrábět nějaký ten klej. Tak, 59 kousků, tadyhle si to proberem, vyhážem, co nepotřebujem. Tohle taky, to se nám zkazí, i když třeba potom na to klokana, kdybychom si chtěli okočit. Tak, fiber teďka už nic, tohle nic, nic. Ale můžeme si dát k sobě takhle bobulky. Tak jo, takže my budeme muset teďka dojít něco ulovit, něco malýho. Ať máme ještě další kůži. Já si to tady schovám pro jistotu. Ale máme 40 šípů, máme luk, který se dá v klidu použít. Teď jsem jenom zvědavý, jestli v tom bouři najdeme třeba zase nějakou tu džerbou. Dobrý by bylo, kdyby tady proti sobě někdo vyběhl a třeba jsme našli mrtvolu, to by bylo úplně ideální, ale můžu vám říct, že ta buřina je fakt luxusně udělaná. Jak to tady prosvítá potom s těma bleskama, to je bomba, to se mi líbí. Tak. Nechce se jim moc přidávat gama, doufám, že vám to nějak nevadí. Tak to je ta 90. Z té babyny by bylo dost kůže, ale to bychom nepřežili. Jo, ta by nás tady spráskala. Tady asi nejsem jistý, že z tohohle bude kůže. Můžeme vyzkoušet. Ne, chytím. To není špatný, to je dobrý vědět. Takže pokud budete potřebovat chytit na nějaký sedlo třeba, když byste si uchočili megaterku, kolka na něco, nevím, tak tady je ta možnost. Co ještě budu muset pořešit, ale nechci to dělat teď při streamu, nebo před streamem už jsem taky neměl čas, tak tady máme malinký levely, takže já budu muset, sice máme nastavený offset na 5, ale budu muset potom adminsky resetnout Dyna, aby se nám vlastně tady spawnovaly levlíky, který tu mají bejt. Ale my bychom teď toho Ankyla mohli využít na tu kůži. Já myslím, že tak to je úplně ideální. Takhle bychom si mohli, takhle si představuji, že si potom uspíme tady nějakýho Dyna, aniž bychom museli mít tamovačku. Tady ta řeka nám hodně pomůže a není hluboká, takže by nám tady se ty zvířata nemuseli utopit. Tak já mu headshot asi nedám. Tak to potřebuješ ještě, kam. Ice. Tak jo, jdem ho vyfarmit. Seberem si šípy. Dobrý, ale když jsem tady, nevýhoda zase těchto flašek prostě, že z toho ta voda vyprchává, určitě bude lepší teď, když máme nějaký chytin, tak si potom udělat nějakou pastu a udělat si aspoň sklenici, to bude za mě asi nejlepší věc. Udělat si nějakou sklenici a pak už to bude good. Tak, my jsme včera tamhle level 1 Rexe.
No, říkám, dneska, jak skončí stream, tak já to tady hned resetnu, aby se tady vlastně ty zvířata, aby tady vychcípaly ty malý levely a mohli jsme to rozjet. Tak, a uděláme si ten náš první stan. Takhle, takhle, co to tam ještě chybělo? Nic. OK. Tak, můžeme zkontrolovat, že... Hele, až teďkon se nám to... A, tak jak je to možný? Předtím mi to vůbec nešlo. Jejíc, já už vím. Tak to se omlouvám, já jsem měl zavřený inventář a ono se to vlastně musí mačkat, jo, tak pardon. Takže masíko si upečete, což je fajn, takže já to tadyhle přiložím a valíme. Tak to je dobrý. Tak, to se omlouvám, to jsem zase trošku tady... Split al, ale udáme si hned, ať máme dost chnilýho masa, tady bude i dost bobulí okolo nás. Takže ať to valí. Máme nějaký keratin, máme nějaký chitin, to se všechno bude hodit. Samozřejmě nějaký levlíky. Takže to je fajné, ale tohle vyhodíme, tadyhle přidáme zase narkotikoš, máme už u sebe něco schnilého, zase dva kousky, každý kousek se bude hodit. Hele, kleje se tady fakt dělá hodně, takže to je pohodička, pak na ty stavby opalu je to dobrý. No a teď si můžeme postavit ten náš stan, takže já kdyby se rozhodnul, já si ho tady určitě takhle postavím. A když nám přijde nějaká bouře, v noci bude zima, přes den bude horko, tak já si tadyhle vlastně do toho stanu jenom zalezu. Tak, jo, a můžete se podívat, vpravo dole máte značku, je to jako když jste na Basilosaurovi, prostě máte ochranu vůči počasí, jo, takže tady přečkáte úplně bez problémů. Já jsem to hodně využíval třeba na Ragnaroku na poušti, když jsem ochočoval třeba Gigu, tak když jsem potřeboval, tak jsem si do toho stanu zalez a vždycky jsem se v klidu vyhýloval, jo, úplně bez problémů, nebo když byla noc, nebylo vidět. Pohodička. Samozřejmě ten stan, pokud není rozbitej, dá se i piknout, takže si ho můžete piknout, vzít si ho s sebou, rozložit si ho kdekoliv, jo, když budete na nějaký výpravě, můžete ho nechávat v Dinovi, určitě je to dobrá věc, takže doporučuji. A díky samozřejmě Baltazarovi, že to zmínil na Discordu, že vám to tam napsal. Já jsem třeba stan hodně používal i na Genesis jednice, pokud jste někdo hráli Genesis jedničku, když jsem chodil tamovat Rexe na Lunar, tak tam jsem ho hodně využíval, protože tam bylo horko a zima. Tak. Jo, pomohl, dostal vás na zelený obelisk. No jasně, každý dino už potom je to dobrý, jo, jak jsou tady menší levlíky, tak se k tomu dostanete. Tak jo, já teď budu muset počkat, než se nám prostě tadyhle to všechno pokazí, aby se to mohli hodit do hmoříře, tadyhle si přidám váhu, protože budeme pomalinku farmit. Tady bych se asi udělal fakt nějakou jednoduchou boudičku, třeba 2x2, jenom takový ten základ, smithy stůl a to, nebo 1x2, to mi bude taky úplně stačit a potom bychom se mohli vrhnout, to sem. Potom bychom se už mohli vrhnout na nějaký to ochočování. Můžeme teď nazbírat nějaký ty bobulky, ať to opravdu odsejpá, jak říkám, bobulek je tady habaděj, tak ať dáme narkotika, ať jsme připravený. A potom toho býložravce to, no teď ne, jak se jmenuje ten, tak to bychom si ochočili. Jak říkám, bude v něm zásobárna vody, bude to ještě lepší jak flaška, má i váhu, takže pak už by se mohli odsaď hnout. A ještě přemýšlím, já bych se mohl odslíknout, mohli by se ze sebe všechno potom vyházet a dojít se podívat na toho ještě a prohlídnout si aspoň zblízka. Je tamhle kousek dál, tam jsou teda vlci, bylo tam i nějaký prase, ale když budu mít nějaký boly, nějaký šípy, tak si myslím, že bychom to tam mohli dát. Jinak vlka si ochočovat nebudu, ani terorbirda, když už, tak bych si ochočil nějakýho raptora a z raptora samozřejmě bychom šli na výpravu třeba na Tyakoleu. Pokud já už tady budu mít Tyakoleu, tak zase budu
tady pán, budu si tady dělat, co chci, jo, ty akole je prostě upí. Tak, koukám, že mi to tady sbírá jenom, jak tedy ty rostliny jsou čistě jenom na fiber, což na jednu stranu je dobrý, na druhou stranu, když potřebuju zrovna bobule, tak dobrý není. Takže musím i koukat, co sbírám. Ale vzpomínu se, jak 150, včera jsme strdli. Jo, já říkám, ono to nastavený je, akorát jak neproběhnul ten reset dinu, tak ty malinký levely se vlastně tady zůstaly na tom serveru, takže ono i postupem času, jak to bude vymírat, tak se budou nahrazovat těma levelama, který tu mají být, jo. Ale kvěčko jsem zkoušel podržet, na ten hmoždíř nešlo mi to, takže můžu to pak ještě vyzkoušet, uvidíme. Krásný podvečer všem, tobě taky, Deniso. Tak, ale nebudeme tady z toho sbírat pomalu nic. Potřebovat z toho nic, semínka určitě zatím ne. Další jehlík, to se nám všechno bude hodit. Vidíte, že ty XPčka tady nejsou zvedlí, jsou jako na Islandu a prostě dá se to odehrát, jo, pomalinku, tak to nebude tak, že tady naběhnu ze 120 postavou, ale odehraju si to pěkně úplně v klidu od začátku, musím být opatrnější, ale je to hratelný. Tak tam jsem viděl i nějakýho parasaura, i ten parasaur by stačil možná na začátek, ale zase, jo, tady naběhne nějaký raptor nebo něco a je hotovo. Tamhle ta bobluda, jako ta si myslím, že je úplně do pohody, to si potom teda tady ochočíme. Ta 90 není špatná, já si myslím, že to bude něco jako trajk, že to bude pár šipek. Hlavně výhoda, že nemá brnění, takže si myslím, že ty hity, mělo by to všechno fungovat jednoduše, necháme si ho tam dole, já si vlezu někam na skálu, takže prostě klasický taming na bobana. Fortitude máš na 30, ale ten taky, jako samozřejmě Fortitude taky je 100% tady potřeba kord. Zase, bude to jako na Islandu, tam nám to pomáhalo proti zimě, tady nám to pomůže taky, jak proti zimě, tak proti horku, jo, takže Fortitude taky budem dávat, já jenom teďko na začátku chci, abych něco unes a to, tak radši si teďko ty body zainvestuju do toho, radši si pomůžu potom těm stanem, abych přežil třeba tu noc, nebo nějakou tu, nějaký ty horký chvilky tady a pak samozřejmě Fortitude bude taky, jo. Víte, učil si zapnout ten cluster nebo v transmitu. Ale k tomu se můžeme vrátit. Samozřejmě cluster je zapnutý včera, když jsme zkoušeli se portovat, bylo to všechno propojený. Na nic jsem nešahal, nic jsem nerobil a dneska jsem to zkoušel. A nejde to ani z transmitru, ani z obelisku, tu mapu nevidím, ale ty mapy se obě dvě objeví, pokud jenom chci výběr nějaký té mapy, tak jsou tam obě. Ale nechápu, proč v tom klástru mi to prostě nejde ani v obelisku, ani v transmitru. Nevím, prostě to je prostě ARK, no. Musím se na to ještě potom podívat, samozřejmě klástr je udělaný, jo, mělo by to fakt všechno fungovat. Tak, jdeme to tam spráskat. Ať se nám to tam vyrábí. Tak, tadyhle ty louče asi já se můžu povypínat, ať je tady mám až připravený na večer, co mi tady nepálí zbytečně dřevo. Tadyhle už si konečně teda budeme moct vzít k sobě masíko, nahradíme si tady bobulky.
a hned si samozřejmě dáme, tu neumíráme. Tak vidíte, když se najdete takovýhle nějaký klidný koutek, někde prostě, kde na vás nic nenaběhne, když to tam třeba z druhé strany, tak tam mě to nějak nezajímá, samozřejmě sem přijít můžou, ale neměli by se sem dostat aspoň z téhle strany, tak se to dá rozjet. A samozřejmě doporučuju tenhle stán, bude to úplně topovka. Tak, Barley tady zase rozjel. Streamu po takový době, hned to tady napálí. Jaké jsou tvoje první dojmy obecně? Za mě to vypadá ze streamu celkem dobře. Barley potržítko Lec přispěl 100 korun českých přes Superchat. Jaké tak. jsou tvoje první dojmy obecně? Za mě to vypadá ze streamu celkem dobře. Hele, za prvý děkuju moc za donate, díky. Děkuju moc. A první dojmy, jak jsem říkal, je to Skorčet, je to jenom poušť. Nikdy jsem na Skorčetu nehledal místa, nehrál. Pokud to bylo PvP, tak jsme sem jenom chodili, protože tady byly slabší tryby. Jinak graficky to vypadá teď úplně jako parádně. Viděli jste i tu vlastně noční bouřku, tak ta byla úplně skvělá, to by mohli klidně dát na všechny mapy, aby takhle to počasí probíhalo, za mě to bylo úplně super. A jo, jako zahrajem si, hele, ono až se rozlítneme, až budeme mít dina, až si prolídneme tu mapu z výšky, až pojeme na Viverny, až pojeme na nějaký kejvky, jako určitě to zase bude vypadat luxusně jako Island, jo, to o tom žádná, takže na to přijde. Hele, můžete se podívat, že já už zase v těch Bakách nemá prostě ani hlt, to je prostě katastrofa a my bychom potřebovali teďkon pořešit ještě, aby jsme měli nějaký cajky, nějaký nářadí, nějaký železný, aby jsme si mohli prostě vlat si ty stůle, vlat si třeba tu flašku nebo to. Takže, uděláme to asi následovně, tamhle nám běhá prase a teror birdy, jako tím, to by bylo docela špatný, tam bychom mohli docela skápnout. Já teď přemýšlím, jestli bychom, já se podívám, kolik mám těch narkotik. Jestli už nám to tady vyrábí 21 narkotik a ještě se nám bude spousty dělat, což je fajné, nějakých 14, to bude 30. Chtěl bych sem začít tím tamingem, až pokud už budeme mít prvního dina, budeme ho moc osedlat a pofarmit tady ty bubule ve velkým. A něco s tím i zabít, tak by to bylo fajné. Takže já se ještě posnažím tady nějaký ty narkotika nazbírat. Vezmeme to směrem tadyhle k té vodě, abych se tam mohl zase napít. Ale je to prostě katastrofa tady ty vaky vlastně udržet, aby v nich nějaká ta voda zůstala. No, to je prostě špatný. Takže potom, pokud se nám podaří dneska něco ochočit, tak bychom udělali nějakou výpravu, aspoň trochu na nějaký metal. Nemusí to být přímo metalový kameny, ale někde okolo vody, někde něco naklepat, nějak z těch oblázků, to by se nám mohlo zadařit. Tak já tam doběhnu, dokud nemám tak velkou váhu. Tak předtím se to tady zvládnu i na druhou stranu, abych nespadnul, tak doufám, jo, pohodička. Jo, tadyhle těch dynů je strašná výhoda, že oni když běhají, oni se za cokoliv zaseknou, vždycky tam takhle hrabou a dají se úplně krásně uspat, tak a ta 90, ta by si myslím, že by nám hodně pomohla. A pak už bychom mohli se jít někam podívat a nějaký ten metalík z něčeho vyklepat. Mohli bychom, jsou tady i Jankila, jsem koukal, tam byl přilplený na skále, taky by šel ukočit, taky by nám pomohl. Uvidíme, hele, uvidíme. Musíme hlavně, ať se nám furt vyrábí narkotika, ať můžeme něco uspávat a pak se můžeme pomalinku tady rozjet. Jo, děkuju Míce tadyhle za emoty pro Barleyho a Barleymu ještě jednou děkuju. Člověk je úplně v čile. Jo, tak samozřejmě, jo, to je přesně ono. Musí si člověk umět na to zajít. A pokud to nezná, tak zase, jak říkám, tady bude spousty lidí, kteří takhle dokážou poradit. Takže to je pohodička. Tak.
jsem docela rád, že jsme ten harvesting teda nakonec dali na tu pětku, aby to tady malinko odsýpalo. Aspoň při tom streamu to nebude tak opravdu nudný, než by jsem tady něco nazbíral a udal pár šipek uspávacích. Tak vyrobíme si asi ještě jeden luk, ať máme prostě náhradní, protože budeme muset nejdřív toho jednoho tady zabít. A toho druhého, aby nám ten luk stačil na to uspávání, já si myslím, že jsme to měli zvládnout úplně v pohodě, tady třeba mezi těma stromama. Mají se prostě o cokoliv zaseknout, takže to by mohlo být v chillu. A nebudem to zdržovat, za chvilku na to půjdem. Tak já zase vyjážu fiber, určitě je docela těžký. Tenhle z ty bubulky jaký nepotřebujeme. Silk samozřejmě si necháme. Už se těším, až se mi otevře bič, budu to tady moc bičovat, to bude úplně skvělý. Všechno, co si vyhážu a co si kde udělám, tak budu moc bičnout a přehodit si to. Tak, máme 200 váhy, to je takový dobrý základ. A teď by se mohli ještě nějaký ty HPčka zvednout. Říkám, na ten Fortitude ještě počkám. A teď já jsem v takový té oblasti, kde mi to ani nějak tak nevadí. Hlavně nebudu chodit úplně někam daleko. A pomůže mi ten stan, takže na ten Fortitude to si ještě počkám, než se k němu dostanu a něco si tam namačkám. Ale samozřejmě potom, až budeme chtít jít někam dál, tak pak nám hodně pomůže, takže to je... To je super. Tak. Další. Zase to zaprem. 35. Máme tady 31 šipek, takže myslím si, že by se mohli klidně tohle všechno předělat do šipek. A teď jsou někde až tadyhle níž. Jo, tadyhle už vidím. Nevím, jestli už jste koukali do inventáře, ale tady máte všechny vlastně přidané věci k tomu westernovému módu. Vypadá to luxusně, já si myslím, že potom ho zakoupím a přidáme to sem. Nebo jestli... Já nevím, jak to přesně funguje, jestli když si to zakoupím, tak se mi to otevře a já si to k tomu s tím můžu stavět, nebo nevím, to budeme zjišťovat. A jsou tady nějaký truhly. Ale my si otevřeme teda pec. Ožíř, metalový nářadí, to je jasný, tohle zatím potřebovat nebudem, asi u dírnu, tam se bude hodit, schovat si třeba nějaký to pečený maso. Co se tady bude náramně hodit, tak bude třeba ten kaktus, ta kaktus polívka a repelent, hodíte to do sebe, můžete běžet, plno zvířat se vás ani nevšimne, takže to bude taky úplně do pohody. Zatím to tady nebudu nějak... víc řešit, protože by jsem rád, aby mi zůstaly třeba ještě nějaký bodíky právě třeba na ty sedla a potom už na nějaký ty stavby. Tak jo. Jo, hele, tohle to si sem odhodím taky, ale mi to tam nepůjde, aha, jo, půjde, proč mi to nešlo přes to tečko. Tohle si sem odhodím, mám tady ještě 65 dřeva. Tady nějaký ten silk. Tohle si k sobě hodím, tohle. Tak, uděláme všechny ty narkotika. Uděláme další šípy, to je 21. Pak ještě nějaký přiděláme. Uděláme si teda jeden ten luk, ještě jeden náhradní. Tohle určitě vyhodím, přehodím si takhle boli. No, a půjdeme ochočovat a vraždit. Yes. Pokud se nám to podaří, tak to bude super, tak už se půjdeme někam podívat. Tak, viděl jsem tady, jak jsem běžel sem, tak jsem viděl i Argyka, takže to taky si myslím, že nebude až tak úplně problém potom tady hned si natáhnout Argyka, udělat si třeba nějakou lehkou tamovačku. Všichni znáte z jednoho foundationu. Což je docela OP, levný a krásně to funguje. No, ono se to rozběhne. Ale tady máme Jankyl, akorát já nemám krystal. Jako tohle místo není top, určitě nekoukejte na to, že jsem našel tohle místo a že jako to je fakt jenom teďko na ten start, aby jsme se nějak vylevili, vyexpili, udělali první hodina, nějaký první věci si udělali, ale není tady krystal, není tady metal. Uvidíme, až půjdeme s Denem na nějakou výpravu, jestli tady někde něco najdeme.
zatím, co tady běhám takhle na tomhle tom place, tak je to bída, jo? Takže takovýhle místa určitě byste měli najít lepší. Ale říkám, na ten startík mi to úplně zatím stačí. Tak, máme to hotový. Tak, tímhle budeme uspávat. A hele, udláme to ještě, jak to mám teď v rychlých volbách. Mám tady 22. 31 šipek, mám tam 90. Já si myslím, že... No, nechci to úplně... Nechci to úplně podcenit. Potom na to, aby nám vydržel spát, tak nám bude stačit mu jenom nazbírat narkotika. To můžeme udělat už přes belízka, ale ty první vlastně na to uspání, jak toho máme dost. Takže tak. Jsem zvědavý na kejv, tady jsem nikdy nešel. Ale kejvky jsou tady luxusní, jsou tady velký kejvky. Určitě by se tam vyplatilo bydlet a třeba blídit si a mít tam útočiště, když to vyčistíš, ale to je zakázaný samozřejmě. Ale na průzkum jako hodně dobrý. Co je tady novýho, tak je tady podvodní kejvka. Do té se fakt těším. To si všechno ukážem. Pěkně, no to nitráduje super. Snad to čím skoro opravil, lebo by som si a já už rád zahrál a nová postava mě nenáká, ještě se svoji postavy nemám zdaleka full level. Hele, to je na každým. Já jsem říkal, že ta možnost potom je vlastně to, co tady nahrajete s novou postavou, tak vám potom přidat k té staré postavě, až by je to otevřeli, nebo až se otevře ten ta mapa celkově, jo. Nedá se nic dělat, takhle to prostě bude zatím. Černý pes, ahoj všem, taky tě zdravím. A pro mě to není žádná překážka, jo, já hele, zase jsem na PvEčku, já úplně nehrotím, samozřejmě na PvPčku je to něco jiného, čím větší level, víc HPček, třeba na starém Marku větší rychlost, víc jste unesli, plno výhod tam toho bylo, jo. Nějaká fortitude a tyhle ty věci, ale tadyhle, když jsem na PVEčku, tak jestli na tamtý postavě jsem 110, 120, 130, je mi úplně jedno, já si chci jenom tady odehrát vlastně hru, zahrát si a potom, jestli sem přijdu třeba jenom s tou 20 nebo ze 130 nakonec, tak je mi úplně volný, jo, ale je, jak říkám, je to na každém, jo, to je opravdu, aspoň to bude žít jak na Islandu, tak tady bude to. Každý někde bude hrát, samozřejmě ta možnost potom tady a bude hned, jak to zprovozní, tak se prostě předpojit sem a tak. Tak, já si myslím, že jsme úplně ready, poslední věc, tak si ještě přidělám tadyhle ještě nějaký flint a ještě si udělám obyčejný šípy tam na tu desítku. Skočíme si na cít pauzu a půjdeme na to a budeme snad doufat první hodina, jestli tady okočíme úplně bez problému a doufám, že jo. A zase, když tady umřem, hele, je to bíložravec, ten se sklidní hned a my se tady už máme postýlku, to jsem úplně spokojený a takže bychom to potom klidně dotáhli úplně do pohody. Tak můžeme dělat 35, tak to už je úplně v chillu. Tak jo, já se chvilku vlezu tadyhle dostanu, ať se mi tady nic nestane. Můžu tady také zavřít. Pokud to ještě jste nikdy nepoužívali, pokud jste ten stan zavřeli, to jestli si to pamatuju správně, tak to bylo úplně jedno, jestli tam byla Giga, Rex nebo tohle, ale oni vlastně se vás nevšímali. No a to já už si myslím, jestli to takhle fakt funguje. Já jsem strašně dlouho stan nepoužíval, ale mám za to, že to takhle fakt je, že když ho máte uzavřený, že vás nikdo nevidí. A myslím si, že to tak je. Ale je to super, že ten stan, že už tady ta možnost je a uvidíte, že ho všichni využijete postupem času, jak pojete dál a dál, takže třeba se budete muset někde zastavit a ten stan si tam rozložit. Tak, já jsem tady hned a jakmile si dám cík pauzu, jdeme uchočovat.
Tak, jsem zpět. Vzal jsem to rychlovkou. Tak vylezeme ven, ať nekoukáme jenom na plachtu. Ahoj kamaráde, taky přes Nitrádu a tam cestování postavy funguje. Sám jsem si to teď, ale jsem věný tobě, proto nehraj tam. Jede přes Nitrádo a tam cestování postavy funguje. Tam jde o to, jestli on tam má zapnutý jakoby cestování, jestli má otevřený itemy. Jo, teď se nepamatuju. Tak taky jsou i sítě do Harpuny. Ne, já mám za to, že ne. To se můžeme podívat, ale sítě ty přišly až z Gene. A tady máme pilu. A sítě byly taky někde daleko, ale 100% ne. Já mám za to, že tady sítě vůbec být neměly. Ne, ne, ne. Tak jo, jdem se napít. Ono tam jde o to, že já když otevřu itemy, tak my si taky budeme cestovat, ale vemte si, že vy si do kryopodů dáte zvířata, což bude item, vy si přetáhnete kapnutý flaky, vy si přetáhnete veškerý vybavení a co z té hry jako potom tady bude, jo? Prostě nic, bude to odehraný během chvilky. Proto je ten problém, že jak já to mám zavřený, tak s tím my nic neuděláme, no. No hele, začneme asi s touhle potvorou. Jestli jí trefím, což by bylo fajné. Což by bylo fajné. Počkej, já zkusím tadyhle toho, tu desítku. Už. Tak doufám, že mě ten druhý neobejde. Tohle bychom to nejdřív zabili. Au, tak, na mě rušak. Nevadí. Nevadí, nevadí. Já jenom přemýšlím. Já bych se asi uklidnil, ale potřebuji hlavně tamhle toho dozabít a potom už ten jeden už bude úplně v pohodě. Tak voda tady je pěkně zaklená. Doufám, že nám tam ten neuteče nějak moc daleko. Má, měl jsem maso a nešlo maso, jsem vyhodil a v pohodě cestoval jsem přes drop. Ale tak se na to potom ještě schválně jednou podívám. Hned po streamu, když tak, buďte na Discordu, můžu tam za váma přijít a můžeme to ještě jednou vyzkoušet. Zkusím teda rovnou znova načíst. Zkusím znova načíst, aby byl stejný kód. Nezdrhej, já tu kůži chci, kámo. Kde je? Vidíte, jak jsou rychlí? To se jako bude hodit, no. Ale zdrháme docela daleko, no. Pojď zpátky. Tam já nedostřelím ani náhodou. Mě sám na tu druhou stranu moc nechce, no. Tam jsou ty terrorbirdi. Pojď, pojď, pojď. Yes. Nice, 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 nice.
Tak, rychle ho spráskám. Tak to se na to hned podíváme. To se na to, borci, hned podíváme. To mě teda zajímá. Ne. Super, ne. Když bychom si ho mohli taky ochočit, ale... No jasně, tak to jsme dead. Tak se tady zvedneme. Toho jsem se bál, až ho tam zabiju, že ten subu půjde zežrat. Ale nevadí. Michali, čus. Tak výhoda naší první postýlky tady. Že to úplně bez problému. Co bude větší problém, jestli ten blázínek nám utek někam daleko. Tady máme klokana. Klokan by taky nebyl špatný, ale to se bojím, že ten by nám asi utek. Tak doufám, že ten skup už bude v pohodě. A tak. Tak doufám, že si sežral tu postavu, nechal mi tu jenom tašku. Nice. OK. Tak, první kamen pryč. Písek teď tahat nebudu, to je těžký. Dáme si ještě tady váhu. No a teď to ani nebudu zkoušet, aby nám... Ten by se nám tady mohl i utopit. Já jsem chtěl toho Mirala utopset, protože oni jsou rychlí, velký, je z nich dobrý výhled. Jsou to bobuláři a hlavně i tu vodu jako by nám mohli udržet. Není tamhle vzadu v té vodě, asi je, že jo? Yes. Tak, vyzkoušíme, doufám, že nás tady nic nenapadne. Jsme docela daleko zase od domova. Počkej, my se tady zasekli. A ještě zlodějík k tomu. Ještě zlodějíček, tak já ho nastřelím. Zkusíme utéct, co nám vzal maso. Maso ať si nechá. A to mi neříkej, že nám bude furt zdrát dál a dál, ty brděl. Sáme. A doufám, že to, že nám tady vyjde stamina, tak bychom mohli utíct a jo, tady uspíme. Tady to není hluboký, no, tady bychom klidně ho mohli položit. Ale můžeme zkusit i drop. Už máme možnost, máme, ale nějaký stavby. OK. Ajajaj, Rexík. Rexíka nechci. Musíš zámám, kámo, protože on by ti zežral. Jasně, dobrý textury. No, tam by si zaleh. Kámo, kolik toho chceš?
No, tak si mi to fakt na divoko, no. S ním se člověk jako nenudí. Tak zatím potkávám jenom klokana, tak to je klokany, tak to je docela v pohodě. Pojď, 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 pojď. Horší to bude, jestli nás zatáhne někam k raptorům, k nějakému vlkovi a už bude konečná. Tady zalehni, tady. Tady by to bylo ideální. No a jsme bez uspávaček, ajajaj. Ty brďo, já jenom doufám, já jsem ho v životě neuspával. Jenom o něm vím, jaký má výhody, jo. Ale ono je možný taky, že nekrmí se jenom z ruky nějak to. Pasivně, to mě asi dostalo. Kalucko, zdravím taky, zdravím. No nic, já si tady označím teda barák, mastíme zpátky, tak to se nám na poprvé nepovedlo. Já musím ho uspat, jo. Já si myslím, že už mu moc nechybělo, když je to jenom 90, týmink 5x, no, možná je to chtěl ještě přitlačit. Počkej, dostanu se tam. Bude asi lepší odsaď. Doufám, se tady vyškrábu někde. Tamhle plážička. No, tak můžeme pokračovat. Budeme muset ještě nějaký bobulky. Hledat ještě narkotika a to asi prostě ochočíme. No, tak moc daleko neběhal, běhal jsem tam, takže to docela šlo. Jo, když si vezmu tohle Dina vlastně tady na Scorchetu, tak nikdy jsem ho neměl, potom se objevoval vlastně na X-Stationu, taky jsem ho tam nikdy nepotřeboval, pro mě to byl vždycky jako zbytečný dino, akorát dobrý na farmení masa. No ale teďkon jakoby, teď se vám bude hodit v téhle hře, no. Škoda, že se tady nemotá někde parasaur, toho bychom mohli vzít asi hned, aspoň na ty bobule, jo, to by bylo úplně ideální, ale tamhle je Racer, parasaura jsem viděl, když jsem běžel sem, úplně na začátku, než jsem zapnul stream a nechce se mi ho tam zrovna někde hledat, že to je na té druhé straně, kde jsou ty terorbirdi a prasata. Červený drop nemůžu. Červený dropy, to si tady budeme muset počkat, no. S postavama, než na to bude levlík. Ale tamhle ten Ankylo by šel asi. Ten by nám taky nějaký ty bobulky nafarmil. Nějak to budeme muset tady skloubit. Aby jsme se pohnuli. Ale jak říkám, nikam nechvátám, nechci si to uhnat přesně jako Island. A budu si i ty dina, který ty obyčejný, ty pozemní, tak se budu užívat. Budu si ma hrát, než abych to zase tryhardil a rychle vyverný a rychle velký barák a blázinec. Pak to dopadlo špatně, no, na tom Islandu už nebylo co. Taky vyhážem. Hele, vzácná kytka.
Tak, nějaký narkotika. Moc není. Takže nemůžeme pokračovat. Jo, tady jsou píky. Jo, teď, kde jsem tady i v té oáze, tak je to, nebo oáze, no, tady je prostě v tom tom. Tak vidíte, že tady vůbec problémy s horkem nemám, jenom přes noc s tou zimou, takže opravdu u té řeky se dají najít místa, kde se můžete v klidu rozvíjet. Já jsem hlavně zvědavý, jak to tady bude s tím, až uděláme bejsku a postavíme tam motor, jestli to bude jako starý skorčet, že ty motory se ničily. Jediný, kde to fungovalo, tak to bylo v kejvkách, kde se nic nedělo. Tady vylupem ten blázinec. No, tam s tím fešákem, tak ten torpor už jsme ztratili, to je víc než jasný. Takže budeme muset prostě přitvrdit se šipkama akorát. A 56 kusků schnilého masa, což zase není moc, takže tady si to zase celý rozdělíme. A budeme muset ještě, aj, to se nemusel vyjazovat flint, budeme muset ještě pokračovat. Tak, něco si tady odhodím. Třeba ty struktury, flint, budeme muset potom přidat ještě nějaký šipky, nějaký to dřevo, kamen taky můžem. Tak, ještě tady budeme pokračovat. Tak. Co mi docela štve, že spolu z těch rostlin vlastně sbíráte jenom čistě ten fiber, což mi teď vůbec nevyhovuje. Potom třeba do budoucna to bude super, ale teď určitě ne. Tak, počasí se nám uklidnilo. Přemýšlím, kolik si udělám těch šipek. Ty byla, teď tady nechci ještě honit nitrádo. Když mám tady zaplý stream a YouTube a hru a všechno možný. Tak ahoj, tak po dlouhé době opět koukám na stream. Jo, jo, to ještě tady máme to zlodějáka. Zlodějskýho. Říkal jsem to včera, no, s tím streamem, že jsem to nechtěl, ale tamhle. To je terorběr, ne? Stojí tam ve vodě jak šmůla. Tam by konec konců šel taky ochočit a mít hned prvního nějakého dina, co by uměli něco uchránit, ale nechce se mi zrovna ten odběr dělat. A pro něj ta voda si myslím, že už by byla hluboká, že už by se on stejně utopil, kdyby jsme si ho tady chtěli ochočit dole. Ježišmarja. Který vezmu, hodím tam zase jenom ty bobulky.
všechno vylupat. Zatím z toho nic nepotřebujeme. Silk, ale 50 silků, to bude pohodička potom, ale dáme už si nějaký ty hýly, ať chvilku vydržíme. Tady si schovám ten silk. Ten se bude samozřejmě hodit. A já se schválně podívám, on ten bič nebyl nějak daleko, ne? Jestli už náhodou ho nemáme i otevřený. Tadyhle jsem to, tohle to asi není, ne? To už hip, ship, to je asi ono. Ale je takhle přeskinovaný, jo. Počkej, jak ho vyzkoušíme, tak si to uděláme. Tak si to uděláme, co to tam všechno chtělo. Nejsem si jistý. Aha, tak on je přeskinovaný, no jo, to je on čo. A můžeme valit. Tak, tím, že to je primitiv, tak se bude rychle kazit, ale tím, že my tady vlastně máme možnosti toho silku a všeho možného materiálu, takže můžeme farmit i tímhle stylem, samozřejmě ten bič je na to taky luxusní. Sbíráte toho víc. Tak, já jsem si toho prvé nevšimnul, tak to je super, že už ho máme. Samozřejmě sbírá to haldy, fiberu, jo, to prostě se nedá svítit, ale i takhle na ten sběr těch ostatních bobulí, jako není to vůbec špatný. Je to třeba rychlejší, než to tady honit rukou. Tak, můžeme zase nějaký ty hýly. Ježiš, jo, a na to musíte dávat pozor, když už máte bič, tak vlastně všechno, co ze sebe vyhážete, když u sebe bičnete, tak to zase do sebe hodíte, no, takže. Takže si to vyhážeme ještě jednou, takhle pěkně. To je zase trošku nevýhoda, ale je to jenom o tom zvyku. Tak jo, super, hele. Vyhodím, co nepotřebujeme. Už se nám tady i kazí maslíko, tak můžeme to tam jít hodit, ať se nám to vyrábí. Volí 39. Máme teda málo. Šípů, tak si přiděláme ještě šípy, to byl nějaký ten flint, jo, možná mi budou chybět třísky. Přesně tak. Tak, vezmu tady z nějakého stromu. A už mám zase žížeň. Nám dají fortitude nahoru, takže se ještě budeme muset skočit do vody. Ne. Jo, tak jsme zalehli. Čau, jak je to? Je to mapa za free? Jo, jo, je to mapa za free, tady si akorát můžeš dokoupit za 30 Eček, mám za to, tak si můžeš dokoupit jakoby westernový věci do toho. Přesně nevím teď, jak to ještě funguje, já jsem to nějak neštudoval, ale viděl jsem nějaký trailer, tak to vypadalo parádně. A určitě se budu chtít taky zahrát. Ale, tady někoho máme. No, to teďka nebudu řešit, já musím rychle do vody, nebo tady skápnu. Co tady máme? Puma. A, dobře, dobře. Hned se nerozčiluji, ale já nemám... Čím bych tě teďka... Ne. Čím bych tě tady teďka zpráskal. Ale pumu určitě ochočovat nebudem. Kam nás zmizela?
Nejvíš, jenom zabijeme, jestli to stihnu. A potřebuji rychle do té vody. Zabil jsem jí. Jo, tak si vezmeme ještě kůži. Nezabil, já jsem trůba. Já jsem trůba, koukal do chatu. Nevadí, nevadí. Vyjdem si tam pro věci. A tohle jsem zbytečně si tady zkomplikoval. Teďkon ještě ona tam budou těch věcí stát. Nebudu se dřív odlákat. Co to mi nepovedlo teda? Tak co? Lákáme tě někam do kša. Jo, pojď, pojď, pojď. Tak to vypadá, že tady kousek ode mě asi někdo taky bude bydlet. Ale už jde, potvora. Tak pojď. Já to zkusím oběhnout, já si mě nevšimne tady vzadu. Tudy jo, tak máme nějaký problém potom zase. To zvládneme. Tak, rychle pro věci. Tak, máme problém. Ale v pohodě. Dostaneme se někam na břeh, ať ji můžu zabít. Tak asi do pohody. OK. Okay, přidáme HPčka, ať to vydržíme prostě s těma lencema. Uma má to. To vyzbírat tady. Tady to je taky hodně. Čus, postavy už jsou, už asi jdou přenášet. OK, hele, OK, říkal jsem po streamu, to půjdu hned řešit. Takže po streamu bychom na to vlítli. Já si tady chci jenom třeba odjet ten stream, pokud teda budeme moct jít s postavou, tak by to mělo být v pohodě. Přemýšlím, jestli vůbec bych to dělal, že bych si možná nechal prostě tuhle hru s novou postavou. Zase tam vyhodil nějakou kůži, já vím, ale musím popřemýšlet, jestli mě to bude bavit, že si sem navalím velkou postavu. Nevím, a zase bych toto všechno tady rychle měl. Nemusel bych na nic čekat. Nevím, uvidím. Asi si to nechám tak, jak to mám rozjetý. Mě to vyhovuje, že to půjde takhle pomalu. Takže jak říkám, no. Tohle si rozmyslím, možná je to fakt takhle udělám a potom na konci, až bych s tím byl spokojený tady s tou hrou, tak bych si vlastně jenom přišel s druhou postavou a to, co jsem si tady nahrál, tak bych si jenom jakoby vzal. Pokud někdo bude mít takovýhle stejný myšlení, což už vím, že některý kluci to takhle pojedou, tak samozřejmě jim to potom tady, taky takhle udělám. Ale asi to takhle uděláme. Asi to takhle uděláme, aspoň v mém podání. A uvidíme, jak to bude dál.
Tak koukám, že Mára se jde taky zahrát Ark. Tak. Ty boudy jsou tady strašidelný, tak jako v této grafice to pak vypadá dobře, hlavně ty blesky a to, tak je to úplně bomba. Se takrát řešit zase stíný maso, takže si to tam budeme odnést. Máme tady i na formě nějaký to dřevo, ale už budeme mít i nějaký, hele, on to fakt odsýpá, jo, HPčka už nějaký mám, váhu mám, fortitude zatím neřeším, tady, kde jsem na tomhle místě, tak se mi docela daří. Tady si zkouknu toho Ankyla teďkon, pětka. Tak ten mi dá akorát kůži, což se mi bude, teda maso i kůži. Což se mi bude hodit aspoň na tady další narkotika. Děláme jich 68, takže bude 70, 80 něco. Takže se ještě přiděláme a myslím si, že to bude dobrý a půjdeme zase ho zkusit najít, tam toho šmůlu. Tak schovám si tam i ten bič, silk, tohle sbírat zatím nebudu. Tak dáme si druhý. Luk. Zkusím ještě, jestli bych ho neopravil. Remove, ne, repair. Třeba já jsem si to všechno krásně vyházel, což je úplně super. Dřevo třísky asi ne, možná fiber nějaký. Jasně. Tak. Ale jdeme sklátit, to by se vám mělo zadařit. Je to jenom pětka. On se nám tam ještě luxusně zasek. Takže to je fajné. Máme z toho zase nějaký levlík, takže to je super, hlavně máme materiál, to je taky super. Tak, můžeme si to hned rozendat. OK, jak jsem říkal, ale už máme 200 healů, parádička. Tadyhle si odhodíme keratin a kůži. A můžeme, máme teda 25. Narkotiku sebe, tadyhle se nám už nějaký narkotika taky dělají, 43, tak to můžeme k sobě hodit. Budeme muset přidělat teda ještě nějaký šípy. To je jasný. Flint, fiber, třísky, OK. Třísky a flintík nemáme, OK. Tak nějaký kamenos. No, můžeme to zase takhle tady rozjet. To si myslím, že za chvilku bude zase další levlík. Tak tamhle už máme terorběda a blíž trošku, zase by nám to pomohlo k masu a ke kůži. Teď se nemůžu moc rychle hejbat, ale já si myslím, že toho terorběda by se mohli on nás stejně uvidí, jak by tady dlouho přijít pod nás. Na nás se nedostane. Kaš, dám ti headshot. Tak headshot ne. Okay,
pojď sem. Dvě. Já bez zdrhat, já nechci. Tady nechci nahánět. Ale on nám zdrhá zrovna tam, kde by chceme potom uspávat, no, tak já nevím. Tak když tak sundáme potom. C4, OK. Takže děláme dalších 57. A kolik jich máme? 50, takže už budeme mít přes stovku. Nechci to vůbec podcenit. Radši ať máme, já nevím, 200 šipů. Ať vím, že když půjdu uspávat, že uspím. A nebudu to tady dělat potom ještě jednou. Tak, mám u sebe dvě boly, možná na ty raptory, terobedy a vlky, tak se ještě přidáme nějakou tu bolu. Všechno, co kraftím, tak se mi samozřejmě hodí k tomu, že 5 bol, nice. Že pěkně jdu XPčka nahoru, že to je fajné. No a nezbývá, než počkat, než se nám to tady všechno vykraftí, udělá. Takhle nám zase už bude docházet voda, takže se jdeme ještě natankovat. Máme další levlíky. Asi může možná ušit tu něco do toho fortitudu, no to není nic zatím, ale zatím dobrý. Tak tamhle máme vlka. Jako vlk by byl úplně easy, to bychom si zabolovali a uspali. Jenomže já bych radši než vlka, tak bych radši toho, no. Tohle z toho bíložravce, ten mi jako pomůže určitě víc než nějaký vlk i z váhu, potom kdybychom šli na nějaký metal první. Tak 100% to bude lepší s nějakým tímhle větším dynem než s vlkem, jako ten vlk mi bude úplně k ničemu. A pak ho tahat za sebou nemá smysl, já si myslím, že ten by se tady všude mezi kamenama jenom zasekával a nefungovalo by to tak, jak má. I když potom z vlka by se třeba se dobře uspával nějaký takovýhle dino, tak ale dáme si to takhle. Tady naproti není nic. Tak co, a jak byste na tom už, vy co už hrajete skorče, už to někde valíte? Jak v CSku, jasně. Aby tady nebyli rypáci CSK, to je jašný. Ty vole, já jsem vyhodil ty. Koukal zase do toho. To bylo špatný. Počkej, a jdu to tady, nebo já to nechci k sobě házet zase. Ach jo. A to vypadlo mezi posledníma, to je mělo být tady někde na kraji. Tak jo. 51 kousku, no, kvůli tomu se tady zdržím. No, kamenice necháme, písek asi nemusíme, ten je těžký. Tak určitě ne. Tak další levlík, toto jde. Tady prostě to bude úplně bez problémů se doexpit a prostě si to tady odjedu s touhle postavou. Já už jsem rozhodnutý a myslím, že pro mě to bude takový úplně luxus.
vidíte, je to sbírá úplně všechno. A budu muset odnést to dřevo, to jako vyhazovat nechci. Doba. Tak utíkej, Foreste. Tak, ten stan už se nějak asi ničí, anebo je tak kolečka. Já se musím podívat schválně. Ne. Jo, tady vidíte HPčka, že už jsou skoro na půlce, takže potom bychom ho měli normálně zase opravit. Jo, pokud se zbourá, tak udělat novej. Ale že se to dá. Nevydrží úplně nějak dlouho, ale přece jenom jako to zase není úplně tak hrozný. Tak, tady se nám zase něco kazí, to je super. Pecka, tak, to tam můžeme našťouchat. Tak, máme tady za dalších 17, takže si to takhle uděláme. Máme nějakých 120 šípů, já si myslím, že na 120 šípů, jestli ho neuspím, tak už nevím. Je jasný, že se občas netrefím. Ale, doděláme to, co tady je a pak toto, pak na to jdem. Zkusíme ho tam znova najít. Máme sebou, nemáme, vezmeme si sebou, ještě uděláme si nějaký klasický šípy a třísky, jasně, nejde muset něco ještě pokuchat. Klasický šípy. To terorběda bychom tam zabili, doufám, že tam toho dina najdeme a že už si konečně něco tady ochočíme a už půjdeme na nějakou výpravu. Chtěl bych prostě nějaký ten metal základní, aby jsme si mohli udělat smitinu a železní nářadí, a už to půjde ráz na ráz, jo. To je fakt jenom to první třeba den hraní, že se s tím člověk srdcá občas chcípne, ale potom už to bude zase odsejpat. Tak, co nám bude chybět na šípy? Fiber, OK. Z čeho máme bič? Tak. 70 šípů, nice. Dáme si váhu. Vyhážeme se bordel. Takhle si nechám u sebe. No, tak good. Půjdeme na to. Krevetka, zdravím všechny. Čau, čau, krevetko. Taky tě zdravím. Zdravím vás všechny, vás tady zase přes 50, což je na dílka, druhý stream po takové době. Takže to je fakt něco. Tady tam hlízneme tohle, tady si vezmeme ještě těch 20 narkotik, tadyhle hlízneme tohle. Tak, tak se tam dělá. Takže máme přes 120 šípů, máme 60 nějakých šípů na obranu, já si myslím, že můžeme jít. Tam je asi ten terror build, možná bychom se ho mohli zabolovat. Ať nám neuteče. A nebo se na něj vykašlem úplně. Asi se na něj úplně vykašlem a půjdeme dál. Tak jo, doufám, že tu bude někde semotat. Ideální by bylo, kolikrát se stane, že se zaseknul nějaký strom nebo za kamen a to by bylo
Úplně super, když nepředpokládám, že budeme mít takový štěstí. Hele, Močops jsem ještě neviděl. A... Počkej. On nám usnul. Cože? To si děláš srandu, to máme takový štěstí. No počkej, nebo... Ale jo, usnul nám, můžeme do inventáře, ne? Ne. Jo. O, tak to je nice. Tak to je nice, počkej, tebe nechci švihnout. Tak to je něco. Tak to jsem, hele, to kluk jsme tady nazbírali kamenů, toho vody. Tak počkej prdělo, dáme ti narkotika. Je tady ještě podržíme chvilinku, já si musím dojít nazbírat ještě nějaký belízka, ale fakt tady toho močopce nechci nějak. O, tak to máme kliku, kousek od baráku, tak to je nice. Tak to je něco. Jsem myslel, jak ho tady budeme dlouho hledat, budeme se s tím mordovat a my si ho jenom odtáhneme domů, tak to je úplně... To chceš, jako. A jsem si říkal, že tenhle dino nebude prostě nic úplně složitýho na opočení. Já jsem to nikdy nedělal, vždycky jsem to viděl jenom u... ostatních a vy to prostě měli úplně hned. Tak doufám, že to baští normálně, jo. Po kolika? 7,3, klasický normálně bobulář. A on bude i dost hladový, si myslím. Tak to je pecka, co chceš ty prdělo? Jo, tak to ti kámo nedám dneska. Jejc, tak to je bomba. Tak to mám radost, že to takhle vyšlo. Nechtíc. Tak 90 mail a vím, že tam byla babina, jenomže... No, ty brďo. Tak to je bomba. Tak. To můžeme v něm rovnou nechat a odtáhneme si ho teda na bejsku. Podíváme se, jak to tam bude se sedlem. Je, tak to je skvělý. Můj první Meralatops, pardon. Pardon, tak to je super. Ale já tě tam asi nedostanu, tadyhle, kudy já chodím tou... Tu zkratkou, ty brď, jak já tě tam dostanu, já se tu doma nevyškrábu, já budu muset asi nejdřív dojít udlat. Počkej, ty bys to mohl líst, ale no to dáme. Oni vylezou úplně nemožný, co jsem tak viděl. Za celou tu dobu, co hraju, tak oni opravdu... To jsou šplhači. No a máme ho doma, tak to je úplně bomba. Šup. Všetkým, pěkný podvečer všetkým, taky. Počkej, kam si se to... Počkej, ty se otoč, pojď sem. Musíme teď ještě vymyslet sedlo, doufám, že se dělá u mě. Tak. Dáme ti neutrál, kdyby náhodou. A... Nebudeme mít ještě sedlo. Jo, aha, Morelatops. Jo, tak pardon. Dneska. No, easy. Tam bylo nějaká kůže. Co to tam bylo? Iber.
140 kůže. My budeme muset na kůži, což není nějaký vůbec žádný problém. Tak, určitě si schovám teď tadyhle nějaký ty uspávačky, to u sebe netahám. Vezmu si teda kůži k sobě, tohle sem zahodím. Jo, můžeme to nechat takhle. A tady byl někde ten teror a tam ještě zlodějský šmejt. A už jde, tak bychom zabili tebe. Headshot, kámo. A tebe taky potřebujeme sundat. Headshot. Tady je rychlej. Tady mi to asi nebude fungovat. Abych ho tam mohl poslat, toho mýho kámoše, ale ježiš. Počkej, uděláme to jinak. Pojď. Budeme tadyhle. Počkej, tady dostane někdovej prast. A stůj. Ach jo. Chceš mi pomoct. Dej ho. Aha. Dává 53, on taky 53, on měl být víc zápeček určitě. Bych ti pomohl, kámo, ale... Dej mu! Si takhle. Že by? Yes, yes, yes. Dobrý, dobrý, dobrý. Je. Sedlo. No, jasně. Parádička. Tak jo. Jdeme, hele, červený drop, no, ten to zase není pro nás, ale jdeme tady na břeh, udáme sedlo a už konečně. Ale pofarmíme ještě ve velkým bubulky, dokud ho budeme mít živýho, může se stát, že nás někde přepadne banda vlků a to jako je potom rychlovka. Další terrorbird. Ať se mi nelíbí, že mám hlad. Potřebuji rychle na břeh, jenomže to zase bude asi tadyhle s tím terrorbirdem už nějaký špatný. Ty jsou ještě horší jak raptoři, prostě to je... A teď mluvím o raptorech. No, já nemůžu hodit ani bolu, dokud nebudu na břehu. Já musím dát aspoň neutrál, ať se ubrání a budu doufat. Úplně jsem to čekal, že se něco takového stane. Tak to nám moc dlouho nevydržel. Já si myslím, že ty raptoři ho tam rozcupujou jak nic.
Jdem to tam zkouknout, no, a nevidím to moc dobře. No jo, no, první dny hraní, to tak vždycky bývá. Třeba překvapí fešák. Třeba je tam zrumpluje, budou to nějaký desítky levely. Tak nic, no. Tak to bylo... A ještě tady mám závěsu, to je úplně fajn. A musím aspoň natáhnout tady co nejdál. A to mě mrzí. Už jsem šel dělat jenom sedlo. Kdybych aspoň na něm seděl, tak bychom to asi přežili, ale... Ale takhle to bylo v pytli, no. To já nechceš spadnout do té vody. No, ta už jsem zase v ryti. A dobrý, dostali jsme co nejdál. A jak jsou ve dvou, tak jsou prostě silný. Tak, máme tady pauzičku. Ale ahoj, čau čau, zdravím tě na streamu. Tak počkáme se, než se nám načte postel, já jdu dát si pauzu a no, vypadá to, že možná si uděláme nejdřív toho raptora, no, tam máme tam dva. Uděláme nějakou bolu, uspávačky, tohle tam máme, tak možná začneme tím raptorem. Čus ten, čus čus. Hned jsem tu. Jirka, tak jdu kouknout a jen pozdravit, zkouknu potom. Hele, měj se, určitě můžeš potom kouknout, tak my furt nemáme tu postel k dispozici. Pět vteřin, ještě si počkáme. No, začátky prostě to je klasika, no, tomu se člověk neubrání, hlavně skorčet tímhle proslulej, tam je všechna tahle havěť, prostě kde vás všechno nahání, a to je jedno, kde jste. Ale tohle mělo být. Kdybych stihnul udělat, nebo kdybych měl kůži, udělat na ní sedlo, sedět na ňu, tak bychom ty raptory sundali, a možná jsme se ještě jednou ochočili. Nevadí, no. Musíme. Od nová šípy máme. Není to nic hroznýho. Tak pojď. No, aspoň jsme se jich zbavili, jsou
docela daleko, takže si myslím, že bychom si mohli zachránit ty věci, které jsme tam měli, nějaký ty luky, oblečení a to. Podívám se ještě na nějaký aspoň lepší oblečení na sebe. Možná by nebylo špatný už třeba to hajdový nebo to, když nám tady třeba v tom bude horko, ale zase to má větší armor. A škoda no, ty brďo, tady fakt stačilo jenom mít o trošku víc kůže, tak to bylo úplně pohodička. Neměli by šanci, no. Nedá se svítit. Tak, kde to máme, tu tašku? To by určitě ji vyfarmili. Jo, ale mě to bude ukazovat tu tašku tam u nich, ale nejdřív mě sundali někde. Jo. Já tam budu mít vlastně ty věci tam u nich, to se mi nechce zase táhnout sem zpátky. To mi vůbec nelíbí. Počkej. Jo, on se tady naspawnoval další. Tak jo, tak se můžeme podívat, co to je za levlík. Ale a hned dva se tady naspawnovali. Když jsme možná, když bychom měli štěstí, měli jsme větší levlík. Ono se to uhnat dá, nemusíme to. Tady je hrozný přístup k té vodě, tadyhle od toho mýho. Já jsem teda rád, že jsem jakoby ve výšce, že tady na mě nemůžou z druhé strany, ale potom to je hrozný, jako když potřebuju jít k té vodě, to já bych tady musel něco postavit žebříka a udělat nějaký foundation na to. Ale bič máme, to je základ, takže si tady nabičujeme nějaký fiber. Hodím na sebe nějaký hadry rychlovkou. O něco, ať mám na sebe. Tak. Vedle u sebe hodíme nějaký matroše, udláme nový luk. Vezmeme šípy. Přemýšlím, jestli bychom, no, když já nebudu mít to, teďka zase tu kůži, no, to jsem měl tam u toho. Tyba, já zase nebudu mít třísky nic. Očkej, nějaký flint. Jo. Tady teďka tam nějakou třísku. Takhle. Váhu rovnou. Váha, ta nás furt tady omezuje. Tak, ty fiber se sem složím. Sebe. Zahodím. Nechci zatím. Zatím nechám. Tak, co jsem to chtěl? Ještě nějaký ty šípy. Takže fiber a třísky. OK, to už můžeme vzít. Třísky koupáčem. Zahodit nějaký fiber. Tak jo, to by bylo v pohodě. Máme i na obranu, máme i na uspávání. Tadyhle zahodím nějaký dřevo. Ještě takhle půlku. Takhle. No a teď přemýšlím teda, kterýho z nich bychom vzali. Můžeme se ještě rychle napít a potom už by se to nějak pořešili. Je nejhorší, že nemám daleko, ale tam mě se za nima nechce dolů. Já nevím.
A nechci, aby zase mi běželi tam k těm raptorům tam dozadu. Ale tady je i ta můra, jenomže já si teďka nepamatuju, jestli tam mi stačí, abych ochočil, čeho se ochočuje, masem, chytinem, nevím, nejsem si jistý teďka. Chat, nevíte z hlavy, čím se ochočuje ta můra? Jestli si to dobře pamatuju, tak možná chytí, ne? By měl stačit na ní. Já budu potřebovat ještě nějakou kůži. No to je jediný, co bylo na prd, že jsem tam přišel všechno o tu kůži. A přemýšlím, jestli bych tady zkusil jenom jednoho zabít. Risknout, který z nich je to menší level, no. Bych nezabil toho velkýho zbytečně. A pěkně z toho vyběh, kámo, pěkně. Oni fakt vyběhnou úplně... Tady by se mohl zaseknout, co? Tak ne, prý. Tady spadně dolů, no. To jsem nechtěl právě. Tady se strašně špatně vylejzá všude. Takhle měl být zaseknutý, kdybych ho uspával, to by bylo fajn. Já tam zase nevylezu, ne, za ně. To je daleko. Tak, teď tady máme to superový počasí. Tak, ty potřebuji na břeh. Honem. To je za level. 95, no, to jsem klidně mohl uspat. Tak to jo. No, mi ještě pomůžeš, kámo. No, ty jsi borec. Tak. Stůj, já tu kůži potřebuju.
Nice. OK. 96, takže to nasedlo to ještě furt málo. Ale přemýšlím, že bychom... Jaký fiber? O, jasně. Já tamhle u těch raptorů, ne? Nebo co to tam zase je? A to vypadá, že už tam je vlk. No, to jsem si neužil, no. To jako vůbec. Pak, ta taška je tady. Já jsem si říkal, že jsem nejdřív skapal tady, vlastně. A potom jsem je akorát odehnal, no. Tak možná, že tady je někde, no. Hele, máš pravdu. No, tak díky moc. Díky moc. Tak, ty už mi ho tam sežrali. Já teď přemýšlím. Tak mi to všechno jasné. Já už si to taky nepamatuju. Ahoj. Čau Teo, já taky neprávě, no, já bych možná tu můru jakoby asi vzal. Nejsem si jistý teda, od kdy bych měl sedlo na něj. Ale on tady furt zdrhá. Teď je dobře zaseknutý. Říkej, že je zrumploval. Ty brďo, tak bysme to vyzkoušeli. Máme 130 šípů, to je úplně bez problémů. Tady jde, oj. Ne, vydrž. Ty ve, že bych začal s tebou. To si dáš srandu. Ty, já mám smolíka. Co je tohle? 25. No jasně, toho mi nezabil. Ach jo. Ale tadyhle by to mohlo klapnout, že by mohl spadnout dolů. Tak ne, no. Že by? Ne. Co to je za level? Jednička level? Běží zase, ne, ten druhý. Já bych tě potřeboval aspoň zabít a zdrhnout do toho. Ustanu, pojď. A mě zabije. Ule, jo, normální elementry je, díky Josef.
To by nemuselo být marný. Já to jsem dělal snad naposledy na Valgueru. Tak to ten pacient bude tady ještě někde, no určitě, ale... Bych se aspoň stihnul vzít věci a zabolovat ho. No, ale to ani nestihnu se vzít věci. Ale jo, čekaj, to jsem. A budu si je do těla, mně se normálně zdá, že jsem mu dával headshoty a že mu to normálně neubližovalo. Teď je to jednička level. No, jako 55. Skapej. Tak tohle se může stát zase jenom mně. Počkej, já tady vezmu jiný. Mám posledních 5 čípů, děláte si srandu. 2, co mi chybí? Fiber. Kámo. Ne, on neskape prostě. Tak, teď uvidíme, jak to bude fungovat. Ale je mi divný, že tady mě neochraňuje, ale asi ochraňuje, no. Ale zkusíme se trošku healnout, zkusíme dát dokupy nějak ty své věci. Máme už další teda kameny. Tak. Dáme si ještě healy. Silky jelen z těch motýlů, ne, pokud koukáš na stream, tak jsou normálně, je to skytek. Je to skytek a, ale máme 260 kůže, což je super, takže bychom měli, už mi na to sedlo. Možná já bych zkusil tu limantry, pokud by to byl větší levlík, když já to nezjistím, až když ho normálně, jakoby, uspíme nebo chytneme do boli. By nás aspoň unes a na ty základní, na nějaký ten taming, to už bychom se mohli někam vydat. Tak hele, mám dvě boli, podívám se ještě na nějaký šipy, co mi chybělo, ten fiber. Tak, zkusíme nějaký fiber. Tohle. Můžeme opravit luky, pak si tady můžeme odhodit. Tohle ale jako opravovat. Upstilk, kameny. Viper si tady schovám taky, tyhle hledy od nic. A tam se nic nevejde, jasně. Takže bylínku, dřevo, třísky. Mám třísky. Takže si to necháme u sebe. Mám dost chnilýho masa, což je jako fajn, abych to potřeboval už prostě do něčeho házet. A luk si opravím. O 13 šípů. Tak tamhle máme jednoho dole frajera. Tak a na ty boli, jo, kameno. Mám dvě boli, takže jsme ještě nějakou boli. Ale jo, teďkon už to docela jde, teďkon už můžeme úplně bez problémů nějaký věci u sebe nosit, už něco unesem. Tak jenom se chytnout s nějakým dinem, ať se můžeme prostě pohybovat a ať nás tady něco ochrání u bejsky přímo, nebo u bejsky tady na tom place. A ono to půjde.
Tak já spiknu k sobě ten stan, zkusím ho rovnou upravit. Kde ho máme? Tadyhle. A chce to jenom sil k sobě hodit. Tak, pěkně si ho upravíme. Super, ale můžeme si teda dát pec masíko, to nám předtím... Tak to dáme takhle, takhle, dám tam nějaký dřevo, dám tam ještě tohle. Fire a můžeme valit. Tak, teď teoreticky bychom měli umět dávat vlastně ty beníky na sebe, takže si to taky uděláme. Tadyhle zase můžeme něco hodit, tohle to můžu schovat. Tohle 100% je potom na náboje taky. No, start je pomalejší, nedá se svítit, ale něco z toho uděláme. Jo, já jsem odebral i to dřevo, což byla chyba. A neudělal jsem si... Jasně. Počkej, co to vyvádím, tyhle. Co to dělá? Já to chci opravit. Ono si to bere jako postupně, nebo já to nechápu. Pavel Pešek, vítá vás Alosaurus. Děkuju moc za člena. Děkuju, vážím si toho. A teď máš teda přístup k runkám. Pokud jsi to udělal kvůli tomu, abys tady mohl s náma hrát, tak... Pavel Pešek se stal členem. Jo, aha, tak on to bylo nějaký zabumutí jenom. Jo, ale to jsem zase tady úplně v chillu, jo, takže takhle se to fakt dá krásně využívat. Dáme zase HPčka. Podívám se na tu bedínku, kde mi chybí zase třísky. Jdeme ven, tadyhle jsme v chillu. Třísky ty nějak furt nemám. Takže teď, pokud si budeš chtít zahrát, tak máš tam otevřený roomky. Důležitý pro všechny jsou pravidla. Bezpodmínečně všechny dodržovat a dodržet ty první pravidla, které jsou potřebné k tomu, abyste se vůbec mohli připojit. A pak už nezbývá, než abyste si hru užili, třeba jako já, tady se nemůžete hnout z místa, ale mě to vůbec nevadí, baví mě to, takže já jsem úplně v chillu. Tak, OK. Tak, tady si dáme teda ty náhradní ruky, zase nějaký ten fiber, třísky, samozřejmě dřevo, bič náhradní, silk. Tyhle krámy můžeme vyhodit a teď nezbývá nic jiného, tadyhle boli, ať jich netáme tolik u sebe. A nezbývá nám nic jiného, než že půjdeme na lov. Já furt přemýšlím, kterýho toho dina bychom nakonec šli teda tynout. Jestli tu limantry, ta je na bobule, jestli tady někde se bude pohybovat, tak ji zkusíme normálně uspat na tvrdku. Tam jde jenom o to, aby to byl nějaký levlík na to, aby nás to uneslo, aspoň na nějaký průzkum okolo naší základny. A třeba aspoň malinko toho metalu, aby jsme se mohli udlat smity stůl a sekeru s krumpáčem, to by bylo úplně ideální. A pokud tady narazíme ještě na nějakou, na nějakýho terrorbirda nebo to, tak holc to budeme muset zabít. Terrorbirda ochočovat se mi vůbec nechce, musel by to být třeba když už tak větší levlík. Ale máme tamhle raptora. A máme tam dva raptory, což jako zase... Což... A terrorbirda někde.
pod náma, asi. Tak, to je co za level? 25. Tak kámo, ty pojď do salámu. Nice. Co jsme měli? Raptora bych si nabídnul, ale zase máme tady takový na výběr, že já nevím, jaký to je levlík. Museli bychom chytnout samozřejmě oba. A zjistit, který z nich by za to stál. Toho jednoho zabít. No, jakoby... Máme všechno připravený. Možná bychom to mohli prudnout, a když tak co, tak co, tak nic. Ale mi tam jdou do týhle mantrie, no. To je škoda. Tak a teď potřebuju, aby na mě vykoukli, já nevím, kde jsou. Tady. Šup. Tak co to je za level? 20. Tady. 25. OK. Tak to jsou saláti. Aby mohly být 3 headshoty a konec. 4. 5. Srandu. Tak, a teď by se mohli uspát. Nice. Tak. Tuhle mantry mi určitě zabili. Tak, rychle napít. OK, nějaký masíko dáme healy. Tak jo, tohle bychom jako by měli dobře sfouknutý, no ty brďo. A teď ho tady jenom najít. Já slyším, jak tu chrápe, tady je. Ale můžeme ho rovnou zvednout. Prdíme na to a podíváme se tady. Raptor, fiber, dřevo, 110 kůže. Tak, to by neměl být žádný problém. Ta nás asi moc nepovozí, protože nám nebude mít váhu, ale z toho raptora už se dá aspoň uspávat, pokud to bude jaký větší přehled. Já si myslím, že to na to nějak bude. Aspoň třeba to morala to pse, kdybychom naháněli, tak s tím raptorem to bude jednodušší. Takže tak, zkusíme, uvidíme. I když já ty raptory nerad ochočuju, někdy jsem je nějak moc neochočoval. Když už tak jsem šel do ty jakoliv. Ale my se prostě tady nehne, musíme nějakýho prostě takhle dynia teďka využít. A uvidíme, když se tady spavnou ten Meralatops, tak bychom ho z toho raptora mohli uspat bez problémů. Takže tak. Zdár, jak to jde, čau Andrej, ale jde to jakoby, nejde to špatný, ale moc jsme se nehli za tu dobu, co streamuju, protože okočil jsem, nebo uspal jsem Meralatopse, i když trošku náhodně, ale povedlo se, pak se mi chybělo trošku kůže, takže jsem šel na kůži, no a narazil jsem tady na raptory a ty mi ho jakoby zrumplovali, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo, tak, jak jsme na tom s váhou, tak, jak jsem si to myslel, takže jdeme se odhodit domů. Ale z toho raptora už opravdu se bude moc dát třeba něco ochočit, něco tady proběhnout, můžeme i zdrhnout před něčím. Takže my se teď doma jenom odhážem a vezmu výbavu na uspávání a půjdeme se po nějakém tom Meralatopsovi podívat, protože já chci prostě pofarmit nějaký množství bobulí a udlat si prostě narkotika a nějaký základ na to,
uspávání, tak tam nemáme teror běda, ten mě vůbec nezajímá. Dám mu neutrál, ať je prostě v klidu. Tak mám tady nějaký ty masa, tak to sem odhodím, ať nám to tady hně. Louč. Ty nechám v inventáři. A tohle by se mohli zahodit. Mám 13, počkej, mám jenom 13 šipek. Šípů teda, pardon, šípů. Teď máme s tím se bránit. Mám 50 šípů aspoň. Tak nějaký kamen, ten by se šiknul. Jo, já tě mám na wandering, no tak pojď, kámo. No jo, počkej, no, to je zase tak. Jo, to už ten pohyb tady bude lepší. Už přece jenom. A když po nás něco půjde, jak s tím raptorem se dá i utíct, to se jako... Jen tak nás už něco nezabije, teda doufám. Arku, neříkej nikdy, nikdy. Může nám to jenom spadnout a je po. Tak s kamením jsem tady na štíru, tady v té oblasti. To jako ne, že ne. Ještě máme teda aspoň nějakýho dina, co nás tady povozí. 63, ale úplně stačí. Nebudem to nějak moc zdržovat. On by s tím raptorem měl být schopný i... Já to tady vyběhne. Tak, tady už by se dala třeba klepnout i kulička, ankylo, už na nějakou tu stavbu a tohle, ale to si myslím, že je furt čas. Já teď potřebuju spíš si zajistit, já bych přežil a měl na čem vůbec dělat výpravy. Ale my se teď podíváme tady na bejsce, odhodím zbytek krámu, než půjdeme se někam podívat a podívám se na tu... na tu můru. Kolik, na jakém levelu bychom si mohli vlastně okočit na sedlo. A to bych když tak vzal to sedlo domů sebou. Takže. Asi takhle nedáme si se. Ale 36, máme to i otevřený, chce to 95 chytinů, tak záleží, jestli máme dost chytinů, tak už bychom měli nějaký lítáka. To 53,57. 80, tak to nám ještě chybí. A ono stačí, kdybychom nějakou... ...matry ještě našli. No nic, ale teď se půjdeme podívat, jestli bychom nějakýho to... ...ono to pse nenašli. Mám 90 uspávaček, to si myslím, že by nám mohlo stačit. Hlavně teď už budeme uspávat z raptora. Tak, jak jsme na tom? Úplně špatný HPčka. To divný, ale je to tak. No tady už aspoň to bude lepší a aspoň se pohybovat vlastně těma skokama tady přes ty kameny a to, že to nemusím všechno obíhat. No co by byl pruser, tak třeba banda vlků nebo další banda raptorů. To by byl pruser, ale jinak si myslím, že by to mohlo být i v klidu. Tak, máme tady Rexe. Ten je v chillu, protože je pomalej. Ale já spíš přemýšlím, on je ten Rex by se mohl hodit
Jenomže nevím levlík a nechce se mi dělat nějaká, nevím, desítka, dvacítka. To už, když si udělám 4 raptory, tak budu silnější. Tak tamhle je taky ten borec, takže tam by se mohli podívat. Jo, jako s tím raptorem už to půjde, to už zase se dá. Tak, Rexy už se nás nevšímá. Tady, hele, tady máme ještě dalšího, takže... Co tu máme? 25, to je hodně slabý. To kdybychom na něm seděli, tak tam by chudinka... Si dostával, hele, tadyhle máme i s babynou, což ta nás tolik nezajímá, babyna. Ale 55, to taky není nic moc pro ně. Ale máme raptora. Je jenom jeden ten raptor. Kdybychom si udělali k sobě ještě jednoho raptora pořádného. A hyeny. Tak vytáhněte. Tak pojď. Jo, on jde do něj. Tak to nic. Ale tamhle je ta můra. Tu bych jako fakt bral. Kdyby někde sedla a byla v klidu. Ale tamhle je, ne, dobře. Yes, tady je, ale dostanu se tam k tobě. Trilbird, tamhle nevylezu. Jo, tady dle, očkej. No, to je z Paulo přímo. To je dvacítka. Ta dvacítka mě nemůže unést, ne? Takových šipek, dvacítka, já ji neuspím, jo. Tak to je něco. Tamhle je vlk. Nic, jdeme dál. Ale zkusíme nějakého to pěkného raptůrka ještě. Když už máme jednoho, tak bychom třeba ještě jednoho, dva chytli. Asi by se nám to vyplatilo mít smečku. Přežil, jo? Nebo jsou to nový? To je, počkejte, ta 25, tohle ten je asi novej. Tak. Kaš, co seš? 55, to může možná, to jsou možná oni. A já tě asi vezmu, ty brdo, já tě chci jenom teďko na bobule. Víme, kolik mi budeš dávat do toho raptora. Víte jenom toho jednoho. A to je tenhle. Jo. Tam už je dole. Počkej, tak tebe zkusím zežerat. A kolik dáváš tomu raptorovi? No, něco mu dáváš, ale ty bys to mohl toho, z toho bys mohl zežerat. Jo, ty brďo. Tak asi ne.
A já teď nebudu mít ani staminu. Ale ono dobrý, když člověk je v pohybu, tak on nestačí. Jo, tak stačí, no. Tak nic. Ale tak to se asi uklidni, nebo mi ho zabiješ, kámo. No jo, no, první dinouši, to jsou vždycky saláti. To tak vždycky je, prostě. No a tamhle toho, kterýho bych jakoby ochočil. Rex, ne. Já ho uspím, on mi ho tam zabije Rex. To nevidím. Tamhle jsou karna. Asi tří, no, tak tam se mi vůbec nechce. Bych mám 70 uspávaček. 5 bol. Chce to ještě nějakýho toho raptora. Máme terrorbeer, ty by nás teď zrumplovali. Stejně neopadlo dobře, tadyhle puma, prase, puma. Jo, tak tam určitě nepůjdem. A všechno slabý, no. S takovým raptorem jí na výpravu. A to je prostě skorčet. Tady na každém kroku vás chce všechno zabít. Tamhle je vlk. Tak je silnej na takovýhle raptorka. A už mi asi vzal pečený maso, parchant. Máme karna, argík. Elimantrie, nebo jak se jmenuje. Ale to je v pytli, já ji prostě na tu jednu bolu nestačím uspat. Na to je prostě můj luk krátkej, no. A je parasaur na bubule, no, ten by jakoby i šel. Já nechci stavit tamovačku, ale bylo by to asi úplně ideální tadyhle na tohle z toho šmulu. 25. Terrorbird. To je megaterko, to by bylo taky hustý, no a to už by jaký chtěl. No, když tamovačku, tomu bych asi byl schopný utíct a někde ze skály ho ustřílet, ale... O, tady je ten nový ještěr. Je ten nový ještěr, tak se na něj můžeme podívat, nepůjdeme moc blízko, nechci od raptora přijít, ale... O, to vypadá hustě. Má nějaký poison, nebo co to je, nebo to... Ty brďo, to vypadá hustě. Jo, jo. A má jenom jeden útok, koukám, že jenom kouše. O, ale vypadá to, ty brďo, vypadá to hodně dobře. Takže ještě osedláme. A dobrý dino tady. No nic, dám se kouknout dál, hele. Čuňasové, ty dělat nebudem. Hele, tadyhle je další. No, ten už je na tom líp se zdravím, než ten druhej. Hele, tady bychom mohli proběhnout noutku. Ou, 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 počkej, tak jak jsi rychlej? No, tak to jsem rychlejší.
Akorát by mě ještě zajímalo, jak dlouho to bude třeba bavit, jak bude dlouho, a rychle se odagruje. Dobrý, dobrý. No, dobrý vědět, takovýhle věci. Hele, dámhle modrý drop s průžkem, tadyhle bych vzal s dovolením, jestli tady bude nutka, měla by tu bejt. Yes. Tak raptůrek by měl dostat nějaký, ne. Ne, mě to spadne. Ne, to je v pytli. Ach jo. Tak, to jsem zvědavej, no, tam jestli se zbudíme rychle a klapne to. Aj. To není vůbec dobrý. To já bych myslel, že tenhle raptůrek nám vydrží do dalšího streamu. Že s ním budeme pokračovat. Tak to je, to není vůbec dobrý. Oj. Doufám, že se tam načteme a že to bude v chillu, že tam bude klid. Že by? Ne. Teď se najde kontestem servera. Jakou password? On má je hesla. Jo. Nice. Skorčet. Oh, na Skorčety 12 lidí, aspoň si to zjistíme, a na Islandu hraje 6 lidí. Tak Skorčet se docela rozjel na to, jak jsem se bál, jakoby když jsem říkal, že tuhle taktikou to takhle půjde, nebo teďkon, jestli teda po streamu se na to podívám, jestli už se bude moc dát portovat, tak už ostatní budou moci taky, ale jak říkám, třeba někteří budou chtít taky takhle od nuly jako já a asi tak půjdu. Já si myslím, že mě to bude bavit víc. Tak nechci se moc hýbat, ať se to všechno donačte v klidu, ať mi to zase hned nespadne. A já doufám, že se tady odsaď dostanu s tím raptorem. Zatím to vypadá, že jo, nice. Tak jo, to nám klaplo, takže máme ještě nějaký ty, ale dáme to 2 a 2, což to bude dobrý, takhle to raptoříka si trošku nalevlit a podíváme se ještě, jestli budeme mít šanci. Tak určitě využiju toho, abych se napil. Na ten drop, protože by nám z toho, je to modrý drop, by nám z toho něco mohlo padnout, ale zase je tam terrorbird prostě. Dobrý drupek, to bych se nechal líbit. Pojď. Tak co jsme to dostali? Dostali jsme asi nějaký... Jsem tam viděl sedlo, já se musím rychle podívat, jestli to nevyhodím. Hele! Araneo, tak sedlo vyhodím, ať nejsem těžkej, ale zimní oblečení. Nice. To se bude hodit. Takže to je pecka, jinak jsou tady samý klokani. Ty by taky už asi šli řešit, ale nemám zase vzácný houby, nemám jich tolik. A teda zběrdi. Karno, to není dobrý. Pupa. Jo, o co bych se asi pokusil, kdybych našel někde ty jako leu, třeba 20 level. Tak tam bych se pokusil jí hned uspat. To bych asi bral ty jako levu. Tak nic.
nic zvláštního. Jenom klukám tam, kde jsem viděl Arjika. Jo, to mám já levlík. Tak dáme se healy. Tak pumity jsou v pohodě, těm utečem. Dobrý je to s tím raptorem, že fakt dobře skáče, takže jakoby není problém vlastně těmhle dinům zdrnout. Ale ty brďo, jak už se člověk dostal trošku vejš, tak tady ten obraz vypadá fakt skvěle a ještě... Ale spadneš tam? Nespadneš, já jsem si to myslel. Tak, teď nám začíná něco, co jsem zrovna nechtěl, když nám dochází stamina. A ještě po nás jde i prase. Takže já se pokusím tady zmizet na druhou stranu. A teďkom budeme bez té stamky a to může být zase pro nás osudný. Ale dobí se, hele, to je jenom asi u těch lítáků, pokud si to pamatuju, tak lítáci potom přestanou lítat. Ale u normálních dinů není problém. Možná je se dobí pomalejš? Ne, normálně. Takže jenom lítáci potom mají prostě problém, že dolítají ze staminou a končí. Tak, přišli jsme o stan, koukám. Takže bude lepší, když uděláme rovnou novej. A já si ještě vyzkouším, jestli se do toho stanu dostanu s tím raptorem. Ale nejhorší bude, že já to tady nechám stát, tak... Co nám tam chybí? Fiber a hide. Málo kůže. To oblečení. To je good. Pinkode, stáže, box, jasný, já se potom i zapinuju. Určitě, kdo tady budete hrát, pinujte si věci, bude za to ban, když někdo zjistíme, že vám někdo něco ukrad, ale pro jistotu budete mít svatý klid. Jo, nice. A tady peču maso jenom těm zlodějům. Ale vidíte, koliká tu bůřku, že já jsem vlastně tady přežil a dá se říct, že jsem ji úplně v klidu přežil. Počkej, neulítneš mi, teď neulítneš mi. A tě měl zabolovat. My jsme měli víc toho chytit, no ale to nevadí. Jo, takže vemte si, že do Fortitudu jsem dal jeden level, ale to je to celý. Nice. Tak, máme kuši. Budeme cudlat stán. No s raptorem to bude hrozný, s tímhle, pokud nechytneme nějaký pěkný levlík, tak to bude úmora. Takže to bude náš další úkol, prostě něco silnějšího. A dobrý by bylo nějaký pěkný párek, aby měli mate boost a potom klidně si vychovat mladýho. A mít takovou smečku raptoru, to by fungovalo. Ty stany je dobrý, když si uděláte prostě několik, budete mít ve skříni a vždycky ho jenom vytáhnete, když potřebujete.
Nevýhoda je, že oni jsou těžký, 24 kg, jeden stan není málo. Takže sebou nosit tak jeden a jinak je mít třeba nafarmený ve skříni, no. Tak to u všemu dojdem. Tak já jsem chtěl jenom tady hlavně se teďka nějak takhle chytnout. A můžeme jít ještě někam na průzkum, možná by se mohli tady za nás nahoru. Když tady je takový přístup, nepřístup. Ale mohli by se tady spavnout zase raptoři, jako když jsme tady dva zabili, tak tady se objevují taky. A tady bychom měli na to klid, ochočit si nějakého třeba většího. Tak, co máme tady? Bylo zabít. Páka tam necháme a tam jsou ještě ty. Tak to seš 35. A jen zkusíme to, tady nás vypadá, že by nám to nic nemuselo zežrat. Sup nám to napadne, jenom když bychom ho zabili. Mohli bychom to vyzkoušet. Tak teď je dobrý, že můžeme prostě uspávat i v té vodě. My jsme na tom dinovi, tak je to v chillu. Takže by nám neměl fakt utíkat někam daleko. Mělo by to být v pohodě. Doufám, že budeme mít zase štěstí v tom, že když ho někde uspíme, že se nám neutopí. Tak zatím tady vidím jenom samý bíložravce, ale... Co si budem, jsme na skorčetu. Tak, už nám spí. A u nás jako bubnulo. Ty máš srandu, že já teď vyběhneš. Jo. Naštěstí to klaplo. Nejsme nějak daleko od baráku, takže by to mohlo být všechno. Tak hele, nějaký narkotika, když oni drží dlouho, ale ať máme jistotu, hned mu dáme bobulky. Tak, likvidujeme všechno, co nepotřebujeme. Tohle si necháme. Tak, tohle si necháme. OK. Tak jo. Trošku se nám obrací list, takže nám to začíná pomalinku vycházet, i když začínáme prostě malejma levelama, ale přesně o tom to je. No, ten timing bude docela rychlej. Tamhle už vidím nějakou stavbu, takže tady se, tady už se nám to rozjíždí. Proto jsme tady potkali. Ale ještě to uděláme takhle, takhle, takhle. A přece jenom to ještě jednou zkusím, když tady leží ta holka. Jestli ji uspíme, když je to 20.
Dává headshot. A mi asi tady někdo pomáhá, koukám. Aj, já jsem do ní střelil. Jo, aha, tak tady máme. Hej. Aha, tak to máš dobrýho raptora. Tak. Tak děkuju za pomoc. To se povedlo. Lívanec, no dobře, no, nevadí. Tak, pomohl. Jo, jo. A tak stanou se horší věci, to je úplně jedno, to je úplně v klidu. Ale jsme na 50%, takže to nás to za chvilku budeme mít. Já teď akorát pořád přemýšlím, kudy já si ho vezmu domů. Budeme určitě vodou. A to je jenom tadyhle ten průsmyk, to je chvilka. A tak to můžeme zkusit znova, takhle třeba tohle barevného. Co to je? 45. Jestli se to podaří. Tak do zadku mu dáme větší damage jak do hlavy, nebo to bylo do křídel, nebo co, nevím. Ale už by mohlo zaspat. Nemoh. Kde pak? Na ně je to takhle moc. Ale 125 tankiláček, to není vůbec špatný levlík. Ooo, fakt usnul. Pěkně, 45, ale uspal ho on. Tak má limantry, no, tak jsem pomohl já jemu nakonec. Nevadí, nevadí, já jsem se chtěl jenom vyzkoušet, určitě si nějakou chučíme potom. Kolik já mám? No, 20 šipek, to už nebudu řešit teďkon. Ale my si teďkon odneseme jenom tohle fréra. Je tvůj, není můj, lidi, já nemůžu do inventáře. Ty jsi ho uspal. Určitě je tvůj. Možná jsi mu dal poslední šipku. Kaš. No jasně. No jasně, ten je tvůj. Poslední šipku dostal od tebe, no. Tak bude. Tak koukej. Ale ani narkotika nepotřebujeme. To je úplně, to je bomba. A vidíte, že tady má vlastně zásobu té vody. Takže pokud budete někde v nějaký větší vejšce, nějaký horší přístup k vodě, budou tam třeba raptoři, zrovna se tam nebudete moc dostat, budete moc využít aspoň tohle šikulu, že se z něj budete moc napít. Já si to taky musím teda vyzkoušet, já jenom vím, že to jde, že to má tu funkčnost, ale jak říkám, nikdy jsem ho neměl, nepotřeboval jsem ho. Takže ani nevím staty, to je fakt málo který dinou, který ho nevím, nějaký staty plus minus, tak tady si vůbec nejsem jistý. Když to bude třeba 140, ale dá se s tím prý zabít i boss. Takže tak hrozný to nebude. Tak máme ho, je 152, 13, 300, voda teda 750 a vidíte jo, 520 váha. To není vůbec špatný na takhle malý levlík, třeba když bychom šli na nějaký ten základní metal, tak se nám to prostě bude hodit. No. Tak, bereme ho domů, konečně musíme si ho rychle osedlat, zajistíme okamžitě kůži, všechno. Já teda, počkej, ještě by jsem ho mohl zastavit. A na, počkej, ale na tu limantry si asi teda budu muset počkat, jestli můžete používat mapy, co jste našli, nebo vám to taky nefunguje. Jo, kluci už mají ARGky, no jo, ty už si valej, no, asi tady hraju dneska vlastně první den.
Jsme tady nahoře, jestli hledáš tu můru. Jestli je to ono, asi jo. Jo, to je DK. Aha, no tak ty už tady tryhardili včera, no, tak ty už jsou trošku dál. Jo, tady máme. Tak jo, tak mu zkus dát nějaký bobulky teda, jestli se ochočí, a já si potom Dinouše stáhnu na bejsku, osedlám si je. Furt nevím, tady asi stavit nebudu, kde jsem, jenom prostě říkám, odlám boudu 1x2, jenom prostě na svět ty stůl a to. To taky nefunguje 38, proč? Dáme si asi váhu. Radim Kocůr, ahoj, čau, zdravím tě. Ale Montru je dobré postavit stan a v pohodě ji uspíš. No to je docela pecká nápad. Můžeme vyzkoušet, hele. Říkám, já jsem vlastně třeba to Morella Chopse, tak jsem nikdy nepotřeboval ukočovat, a tadyhle Limantry, tak jsem dělal snad naposled na Valgueru, a to už je prostě nějaký pátek, jo, takže pak já tyhle dny nikdy moc nepoužíval, a hlavně když člověk hrál třeba na těch ofikách a to, tak to vůbec jako vůbec to člověk neměl v kryopodu nic, nikdy si to nepotřeboval ukočit. No a dneska se mi to hodí, takovýhle vědy, věci, takovýhle rady od vás. Okočka prosuchá karna. No to jsou další takový dinouši, který jako nepotřebuju vůbec, jako kapro. Za mě to je prostě salát nějaký malinký, co jenom skáče. A Karno jako nebyl by špatný, ten by šel ochočit z toho Raptora úplně v pohodě. Ale to nevím, jako to když už, tak bych šel třeba do toho Rexe, co tam byl. Když už bych se s tím měl zabývat, zdržovat, tak bych vzal asi rovnou Rexe. Ty máš vůbec za level. Ty máš taky úplně saláta 24. Máš saláta jako já. A je dobrý na začátek. Jezdí to, něco to nafarmí, dá se z toho uspávat. Je to v pohodě. Tak už mu asi, nebo už si mu dal nějaký bobulky, týhle mantry. Je snad třetí loupáček, zatím živý, jo, to znám, no, na začátku to padá, jak jo, dával jsem, aha, tak dík. Super. Poradíš staty, co by měl mít ty, jo? Ale určitě tak 360 a 400 damage. Dneska vlastně ty staty jsou ještě upravený. Dneska klidně můžeš najít jakou, co má přes 400 damage, úplně bez problémů. A ty HPčka dá se najít třeba že má 6000 HP. Nebo takhle, když ji ochočíš, tak ne, ale jo, třeba ty 4-5 tisíc mám za to. Já se teďkom taky myslím, že je okolo 4-5 tisíc a určitě se dá vytáhnout i 6.
Počkej, já jsem mýval ty jakoli, když neberu nějaký jo, fakt breedovaný mutace a tyhle ty věci, tak těch 6 000 asi by si mohl najít. 6 000-7 000 plácnu. Staminu řešit nemusíš. Ty mají docela velkou základu a ještě tím tak strašně pomalu utíká, že to se vůbec neřeší, ale HPčka a damage, no. Jak říkám, jak někde narazím na ty akoleu, tak tu si hned pořídím, protože to je všechno jednodušší. Tady v těch skalách se všude dostane, takže to bude pohoda. I přes 6 000, jo. Říkám, no, já jsem si měl těch... okolo těch 6 000, jakože najdeš až... Ne, ale dneska ten damage určitě přes 400, jako bez problému. A to je u všech dinů, jo, třeba když jsme dělali Terezy, když jsme dělali Rexe a tyhle ty, tak vlastně oni jak se pozměnili ty staty, jak tam je víc rozdaných bodů z té rychlosti, tak prostě přes těch 400 damage jako najdeš na u těch dinů dneska, jo. Se dá říct, všech tělen z těch takových klasických, co člověk používal na bose a to. Co, ještě se jí nechce vstávat po tvoře? Jinak borci, já vím, že vás už je tady zase 60, koukáte, za to moc děkuju, ale já za chvilinku půjdu řešit ty servery, aby zkusíme to znova nějak propojit a jestli to opravdu už funguje, že se dá portovat bez itemů a je to vyřešený s, co se týče těma skinama, tak to půjdu určitě hned zprovoznit, aby teda se mohl každý portnout, kdo tady nechce začínat s novou postavou. A určitě nám vidět na Discord, jak to dopadlo. Ale pokud píšete, že už to jde, že už to funguje a že jste to i zkoušeli a fungovalo to, tak samozřejmě to hned zprovozníme, abyste prostě mohli přijít a hrát, abyste se mohli okočovat a stavět a podívat se třeba na tu bouřku. Za mě ta bouřka je tady úplně luxusní. Takže se jít užít skorčet. Čekali jsme na to takovou dobu, tak ať je to v provozu. Ty brďo, to tak dlouho se tamuje, ta potvora. 45 z toho bude co? To bude tak 53, 54. Viber poslal 5 euro, děkuju moc, děkuju. Děkuji za podporu, samozřejmě. Určitě tam můžete poslat Viverovi nějaký emoty. A no, ještě jednou pápne, tak to je super. To je super, hned to odtahnu všechno domů, osedlám to. Jestli budu mít do zkůže, tak hlavně aspoň tamhle toho bubuláře, ať už můžeme opravdu ve velkém nafarmit narkotika, rozjet to tam. A to už dneska dělat teda nebudu, já odtáhnu dyny jenom na bejsku, zkusím na ně rád sedla, zkusím je tam strčit někam ke skále, aby se mi na ně nic nedostalo, doufám, že mi tam přežijou. A půjdeme řešit ten server. Samozřejmě tím, že máme novou mapu a chci pokračovat, chci hrát, chci se někam dostat, tak zítra opět zase bude takový odpoledne stream. Doufám, že zase se přijdete podívat, budu rád strašně. Úplně jinak se streamuje, včera zase vás tady bylo přes 70, dneska 60, takže jako když se tady takhle budeme potkávat, tak to bude super. A aby jsme se někam pohnuli. Yeah, už je tady prděla. 66, OK. Tak, já ti moc děkuju. Kouknu na váhu teda 196, tak váha, jak jsem si myslel, ale to by na začátek nemuselo vadit, jenom aby jsme si třeba zkoukli nějakou oblast. Tak, a mažeme.
Vezmeme tady dalšího prdělu a mažeme. Viver přispěl 5 eur přes superchat. Tak ještě jednou děkuju moc. Tak a valíme. Složíme zvířata na mý mini základnice, nebo spíše jenom u jednoho foundationu a... Aj, tady Čuňas, nechci řešit Čuňase, pojďte. Tak to není vůbec dobrý, ty brďo, ale... Čekaj, on by si nemusel všimnout z toho. Ale... Jo, no ten Miral to při docela rychlej, tak bychom mohli zdrhnout. On to prase se sem nedostane. Tak. Je. Kde máme tu můru? To šla kam jako ta můra? Ale tak počkej, jak to udláme jinak, než ji odtáhnu tebe. No to snadné. No tak to snadné. No jasně. Já to nebudu mít šanci. Tak jo, pasiv a pojď, můro. A počkej, vás ještě musím odlákat, oj, já nebudu mít staminu. Nevadí, hele, to udláme to vyčúraně, necháme je tady, já zvládnu, pak se rychle dostaneme nahoru a oni už tam zónu nevylezou. Tak, šup, hop. Tak mám smolíka na ty bobuláře. To jako ne, že ne. A tady mi ještě bude oxidovat prase. Aha. To je skvělý. Jo, dobrý, už mě vidí. Pojď ty. Cientoši. Tak tebe natáhneme až sem. Tak teoreticky by se měli být v chillu. To nám asi pomohl DK, ale už stejně pozdě. Jo, to ještě bojuje. Old Smolík, no, asi... Ty budu muset vystačit třeba jenom s Parasaurem, protože nějak se mi nedaří tadyhle toho šmůlu aspoň dotáhnout k bejsce a hodit na něj sedlo. Jsme ještě na druhé straně, tak počkej, proto možná byly tady ty komplikace. Vyskoč. Chudáč. Tak to je. Jsme doma. Tak jo, takže to jsme s tím přežili, to je aspoň dobrý. Tak já zkusím udělat to sedlo na tu limantry, aspoň, aby jsme se prolítli ještě.
Takže kůže by měla být. Co má ještě Raptor? Nemá. A tam to chtělo, počkej, nějaký ten chytin, což jsme jim říkal, že máme asi málo. Za 95. Tak toho máme málo. Ale a uděláme to. Já kdybyste sednul sem. No. Může to asi být, tak byste mohli teoreticky vydržet do rána, nebo do rána, do zítra. Tak jo, borcí, z několika dynů máme tady jednoho spoceného Raptorka, jednu Limantry, žádný obrovský výkon, moc se nedařilo, pár dynů jsme ochočili, pár dynů nám umřelo, prostě začátek arku, jako to všichni znáte. A zítra budeme pokračovat, já doufám, že se nám podaří nějaký větší levlík, možná bychom šli na výpravu, tak teď se ani neuvidíme. Ale možná bychom šli na výpravu na třeba opravdu velký levlík toho Raptora, protože Raptoři jsme měli třeba 3-4, tak by mohli být dost silný na to, aby jsme tady přežívali úplně v chillu. Tak určitě vám chci poděkovat, že jste přišli se podívat na stream, zase říkám 60 lidí, to je bomba. Dlouho jsem nestreamoval, takže jsem rád, že jste přišli mrknout. Nesmím zapomenout samozřejmě tady na novýho člena, který dal Alosaura, nesmím zapomenout na dva donaty, děkuju moc. Kdo jste co poslali, díky moc. Samozřejmě to zase bude na běh serverů, takže tak. A jo, děkuju moc. Samozřejmě jdu řešit propojení obou teda serverů, jestli už to opravdu funguje, jdem se v tom pošťourat, ať to tady máte taky, ať si můžete jít zahrát. A zítra se uvidíme, 100% zítra se odpoledne stream, takže se mějte krásně a čau čau.